Takže hezké dobré dopoledne, dámy a pánové. Moc srdečně vás všechny vítám na 23. ročníku Mezinárodní konference o rodinné politice, které pořádáme na půdě Senátu společně s výborem tehdy pro sociální a zdravotní politiku a dneska s výborem pro sociální politiku od roku 1999. Neměli jsme konferenci, jenom když tady ten sál byl vytopen v roce 1997. Vážíme si velmi této spolupráce s Výborem pro sociální politiku, stejně tak jako s dalšími našimi partnery, zejména s Hans Seidel Stiftung a v neposlední řadě s Rakouským institutem pro manželství a rodinu. Tak jako v loňském roce, i v letošním roce pořádáme tuto konferenci společně se stálou komisí pro rodinu a rovné příležitosti poslanecké sněmovny parlamentu a proto zde vítám také její předsedkyni, paní poslankyni Marii Jilkovou. Ráda bych přivítala i všechny další řečníky, řečnice, v neposlední řadě vás, naši příznivci. A letos mám velkou radost, že přijal pozvání i jednatel jedné ze dvou velkých německých rodinných svazů, pan Sebastian Heimann, kterého tady srdečně vítám. Ráda bych předala slovo paní poslankyni Marii Jilkové, aby se ujala slavnostního zahájení. Po přestávce v polední nás potom ještě přijde pozdravit člen výboru pro sociální politiku, pan senátor Hilšer, který je ale teď zaneprázdněn, takže bude začínat odpolední blok. Krásné dobré dopoledne, dámy a pánové. Srdečné pozdravy od paní senátorky Miluše Horské, předsedkyně sociálního výboru, si dovolím ještě přednést i já, protože spolu na spoustě takhle krásných akcí spolupracujeme. Chtěla bych říct, že my politici se tady takhle jako střídáme a vy jste taková stabilita, jo? 23 let, to už je jako docela úctyhodný ročník a mezi tím se vám tady promění jako na orloji spousta politiků a já jsem moc ráda, že i po loňském roce, i letos se můžeme my jako stálá komise téhle akce zúčastnit. Já v tom svém příspěvku budu mluvit o rodičích, o rodinách, o překážkách, jakým čelí a proč bychom se tím měli zabývat. Na úvod si dovolím několik citací, které jsem pozbírala na internetu, na instagramovém účtu Šárky Kabátové a i mezi svými vrstevnicemi. Jsem pořád doma, je to stejný kolečko a určitě bych potřebovala jít mezi lidi. Nemám se jako na dovolené. Musíme žít s utáhnutým opaskem, musela jsem se naučit o mnoho lepší time management. Zvládám to jenom díky obrovské pomoci manžela a teď i díky pomoci babičky. Ten prostě chybí a chybí nám jeden příjem. To, že pracuji při mateřství, mě dělá lepší mámou. Cítím, jak se snižuje moje frustrace, zvyšuje se sebevědomí a jak se pak na dceru víc těším. Největším problémem je pro nás pohyb ve městě. Všude jsou špatně parkující auta, která zasahují do chodníku, neprojedu s kočárkem a musím s dětskem do silnice. Potřebovali bychom víc nízkopodlažních tramvají, k těm nízkopodlažním dodělat ostrůvky, aby byly opravdu bezbariérové. No a samostatná kapitola jsou jesle a školky pro děti aspoň od 2 let, ale fakt pro všechny. Soukromá zařízení pro nás nejsou dostupná. Za kombinaci jesle a chůva dám měsíčně 8 tisíc za 3 dopoledne. Můžu se utěšovat, že jde o investici do mě, ale pro drtivou většinu střední třídy tohle ekonomicky nedává smysl. O těch nízkopříjmových ani nemluvím. Tohle prožívají reálné matky v reálném čase, tohle jsme možná zažili i my sami. Rodiče malých dětí jsou každodenní nenápadní hrdinové. Potýkají se s vlastní únavou, potýkají se s nepochopením, s překážkami pro volný pohyb. Potýkáme se s nedostatkem času na sebe, na možnost být spolu s partnerem. Potýkáme se s omezenými financemi. Potýkáme se s málo místy ve školkách, když už se potřebujeme vrátit do práce. A těch překážek je na každém kroku opravdu moc. Chybí nám veřejný prostor, kde by se myslelo na rodiče. To, že se někam nedostanu s kočárkem, je vlastně informací i o tom, že se tam nemůže dostat invalidní vozík, že problém bude mít hůř pohybující se senior.
A ve chvíli, kdy lidé mají strach nebo obtíže vyrazit ven, tak zůstávají doma v izolaci. Pohyb ve veřejném prostoru není ten jediný problém. Děti se nám obvykle narodí v produktivním věku, když jsme na vrcholu sil. Je skvělé, když výchově můžeme věnovat tolik času, kolik bychom chtěli. Ale ne vždycky je to možné, protože řada rodičů si to nemůže dovolit. Citelně jim chybí peníze, nejvíc těm, kteří jsou na děti sami. A nebo jsou rodiče, které společnost opravdu nutně potřebuje, jako jsou zdravotní sestry a nebo lékaři. Chybí možnost kratších úvazků, chybí někdo, kdo by nám s péčí pomohl. Dovolím si teď pár čísel. Doma je teď s malými dětmi 74 tisíc osob na mateřské dovolené a 283 tisíc lidí na rodičáku. Z 98% jde o ženy. Podle různých odhadů chybí v Česku kolem 70 až 120 tisíc míst v zařízeních péče o děti. V některých obcích jsou školky nedostupné i pro děti čtyřleté. Zkrácené úvazky jsou samostatná kapitola. V tomto jsme premianty. Podíl zkrácených úvazků vůči celkové zaměstnanosti byl loni jenom 6,2%. V Německu je to 28%. Často se objevuje argument, že matky nechtějí pracovat, že chtějí být doma a chtějí se naplno věnovat dětem, protože je to naplňuje. Ano, určitě takovéhle matky jsou, ale výzkum, který máme k dispozici, který dělala platforma Mamdu a společnost Deloitte vyplynulo, že matek, které do věku 2 let dítěte nechtějí pracovat vůbec, jsou 4%. 4% nechtějí pracovat vůbec. Na zkrácený úvazek vedle toho by chtělo pracovat skoro polovina žen. Třetina by chtěla pracovat na projektovou spolupráci. Skoro mám pocit, že pořád vnímáme situaci černobíle. Buď pečuješ naplno, nebo pracuješ naplno. Na jedné straně je velká poptávka a zcela chybí nabídka toho, co bychom rodičům mohli dát. Flexibilní práci a pomoc péčí. To, že se rodiče mají možnost zapojit do práce během pečujícího období, má řadu benefitů. Na jednom místě to je samozřejmě výdělek, protože pro některé lidi je to životní potřeba a hlavní motivace. Pro některé rodiče to je možnost být v kontaktu s ostatními, odpočinout si od stereotypu, postarat se o svoji duševní pohodu a neztratit kvalifikaci. Akorát jsme na to hrozně moc sami. Ta doba se výrazně změnila. K tomu se hodí staré africké přísloví, že k výchově dítěte je potřeba celá vesnice a my pořád máme pocit, že to nějak zvládneme úplně sami. Tady si dovolím udělat malou odbočku k otcům. Jsem moc ráda, že odpolední blok se věnuje i otcovství a jeho renesanci. Vlastně si myslím, že polovinu problému se slaďováním rodiny a práce bychom neměli, kdyby otcové byli opravdu aktivními otci a rodiči, kdyby se nesoustředili jenom na tu roli živitele, ale vrátili se i víc zpátky do rodin, protože i ty ženy už se staly živitelkami. Akorát tady nebudu moc zůstat, moc mě to mrzí, protože máme paralelní akci ve sněmovně, tak určitě si potom ze záznamu poslechnu všechny ty příspěvky, které se tohoto týkají. Místo, kde hledáme podporu, je kromě otců, pokud se jedná o nás ženy, tak je širší rodina. Dovolím si takovou osobní odbočku. Mám příbuznou se 2 malými dětmi a minulý rok jsme jim na Vánoce dali takový dárek. Dali jsme jim poukaz na celodenní hlídání dětí. Vybrali si ho s manželem přednedávnem a podle jejich slov to byl nejlepší dárek, který mohli dostat. Na celý den, na celou sobotu odjeli, měli čas na sebe, odjeli neznámo kam, vůbec nevíme. Vrátili se úplně nabití a nás to nestálo vůbec nic. Nás to stálo jeden den o víkendu. Já se 2 mýma malýma dcerama jsme se jim postarali o jejich 2letý a 4letý dítě. Pro nás to byla zábava a pro ně to bylo velký odpočinek. Za mě je to vlastně ta nejlepší primární prevence toho, aby se udržovaly vztahy, která stát ve výsledku nestojí vůbec nic, stojí jenom náš čas. Ale to je ideální svět. Pokud není rodina na blízku, protože jsme se odstěhovali za prací nebo za bydlením, nebo prostě nejsou babičky, pak by měla být k ruce komunita nebo obec. Právě ta africká vesnice. Moc ráda proto podporuji veškeré komunitní sousedské aktivity, mateřská a rodinná centra, volnočasové aktivity, protože posilují rodinu a přichází ze spoda. No a až potom na konci je tu stát. Rodiče neočekávají, že jim stát bude říkat, kolik mají dětí, kolik mají jich mít, jak se mají zařídit, jestli s nima mají zůstat nebo ne, protože každá ta rodina je úplně jiná. Každá má úplně jinou životní strategii, každá má úplně jiný rytmus, jiné potřeby.
a potřebuje z naší strany pouze dobré podmínky pro to, aby mohla fungovat. Za mě vlastně stačí rodičům neklást překážky, zbytečné překážky a nechat to potom na nich. V mém ideálním světě by to vypadalo tak, že rodiny se mohou svobodně rozhodnout, jaké uspořádání je pro ně v danou chvíli nejvhodnější, jak moc chtějí pečovat a jak moc chtějí pracovat. Ty rodiny, které se nechtějí nebo nemohou dětem doma naplno věnovat, tak dokážou skloubit rodinu díky finančně a místně dostupným zařízením péče o děti. Díky tomu mají rodiče i čas na sebe a na péči o vztahy. Co považuji za důležité, je velká rozmanitost péče od chův, sousedského hlídání, dětských skupin, po mateřské školky, které připravují děti na vstup do školy. Nutná je finanční a místní dostupnost. Ty služby pro maličké děti z mého pohledu musí být finančně dostupné především pro ty nejchudší rodiny, protože ty z rodičáku nevyžijí a potřebují si při rodičáku přivydělávat. Kvalitní předškolní péče je zároveň vstupenkou k vyššímu vzdělání, jak nám ukazují průzkumy, že děti, které chodily do předškolního zařízení, jsou poté v další vzdělávací a pracovní kariéře úspěšnější. Opakovaným tématem je flexibilita pracovních úvazků a v tom má státní správa pořád velké rezervy. Za mě by měla být vzorem v tom, jak má vypadat flexibilita pracovní práce. Rodiče by měli mít možnost pracovat ve zkráceném režimu a zároveň mít možnost se vrátit do plného pracovního nasazení. Samostatnou kapitolou jsou školáci, na ty se hodně zapomíná. V Brně jsme začali se zavedením nepeněžních rodičovských voucherů pro volnočasové aktivity. Uvidíme, jakým způsobem se to osvědčí. Letos je to první rok, kdy rodiče mají možnost pro svoje školní děti využít až 4 000 korun ročně na volnočasové aktivity. Nejen v městských, ale i v soukromých nebo neziskových zařízeních. Samostatnou kapitolou je péče o duševní zdraví teenagerů, kteří jsou vystaveni tolika výzvám, o nichž my starší vůbec nemáme ani ponětí. A nedovolím si o nich mluvit jako o sněhových vločkách, protože nejsem v jejich botách a hlavně byla by to především naše vizitka nás, které jsme děti přivedli před těmi lety na svět a nebyli jsme schopni je asi těmi nástrahami doby provést. A napadá mě poslední věc a asi bychom tohle všechno nemuseli vůbec řešit, kdyby rodiče a děti byly úplnou samozřejmou součástí naší společnosti. Kdybychom je nevyháněli z restaurací a nedivili bychom se, že v hromadných prostředcích pláčou. Asi máme málo trpělivosti, ale jsem si jistá, že musíme každý začít sám u sebe, u své ohleduplnosti a uvědomit si, že děti jsou nejen naše radost, ale budoucnost a že jsou přirozenou součástí našich životů a měly by být i akceptovanou součástí našich životů a ne uklizené někam na okraji. Tolik za mě, nějaké myšlenky k tomu, co si myslím, že rodiny v současné době trápí a budu moc ráda a pozorně poslouchat všechno to, co přednášející za mnou budou mít na srdci a jsem vám určitě k dispozici, kdybyste měli jakékoliv podněty pro rodinnou politiku, které bychom mohli na úrovni České republiky posunout. Děkuju a hezký den. Děkuji paní poslankyni Jílkové za úvodní vhled do toho našeho problému. Jsem velmi ráda, že jsme se posunuli historicky od těch prvních konferencí, které zdůvodňovaly potřebnost rodinné politiky jako takové, až po diskuzi o jednotlivých tématech. To už považuji opravdu za velký pokrok a za velkou cestu, kterou jsme urazili. Také za tu dobu vlastně byl vytvořen odbor na Ministerstvu práce a sociálních věcí, odbor rodinné politiky a vznikla už dnes mohutná síť krajských a obecních rodinných politik. Takže to už je všechno ta cesta, kterou jsme za tu dobu urazili. Tentokrát jsme se chtěli věnovat překážkám, které musí rodiny zdolávat. Záměrně jsme vynechali překážky materiální povahy. Vůbec to není proto, že bychom je nějak bagatelizovali, ale bylo to ze dvou důvodů. První je ten, že se přece jenom tomuto tématu věnuje větší pozornost než vztahům v rodině, v tom nejširším slova smyslu. A
za druhé, že by si takové téma zasluhovalo samostatnou konferenci. Já pevně doufám, že se k ní jednou také nějak dohrabeme, ale to, že je to téma mnohem častější, dokazuje i to, že jsme se dozvěděli, že pozítří pořádá IKDP konferenci právě o příjmech, o finanční situaci rodiny. Takže komu by to dneska chybělo a už nechtěl čekat, tak může pozítří na jinou konferenci zajít. My se těšíme, že se dneska budeme moci věnovat nové zprávě o rodině. Víme, že ta zpráva trošku déle čekala na to, než uzří světlo světa, ale moc se těšíme, že vedoucí výzkumného týmu, paní doktorka Palonciová z Výzkumného ústavu práce a sociálních věcí, nám předvede jeden pohled na zprávu o rodině, protože tam je těch témat mnoho, i těch ekonomických. A že se potom budeme moct věnovat vztahům v rodině i těm trochu komplikovanějším, jako jsou patchworkové rodiny, že se budeme moct věnovat především otcovství. Otcovství je právě tím velikým tématem, které si žádá mnohem větší pozornosti, než mu byla věnována doposud. A současně přece jenom, protože nemůžeme pominout zcela ekonomický svět a trh práce, tak se budeme zaobírat jednak teda vztahy v rodině vzhledem k ekonomické aktivitě rodičů a potom také zcela novým bavorským modelem uspořádání nových vztahů mezi zaměstnavateli pro jejich lepší podporu slučitelnosti rodiny a zaměstnání. Takže tolik k tomu dnešnímu programu. To pořadí těch referentů je vždycky strašně složitý vybírat, protože všichni jsou skvělí. Takže i ten, kdo bude poslední, tak to neznamená, že by si nezasloužil naši pozornost, tak budu moc ráda, když tady vydržíme dneska do konce. A teď bych předala slovo paní doktorce Palonciové, která přednese referát a prezentaci, proč je podle nové zprávy o rodině potřeba primární prevence. Primární prevenci máme na mysli programy, které pomáhají pracovat na vztazích ve funkční rodině. Tak, dobrý den. Já velice děkuji za pozvání. Vždycky je mi ctí tady vystoupit a představit naší práci. Vždycky jsme trošku vás nabili nějakými daty, takže nejinak tomu bude i dnes, tak předem, pokud toho bude příliš, tak se omlouvám a věřím, že tu prezentaci asi dostanete všichni k dispozici, takže se můžete případně vrátit, případně se nás potom dotázat, pokud by bylo. Já se pokusím prezentaci ovládat. A výborně. Jak už tady bylo zmíněno, tak já dnes navážu na to, co je částečně obsaženo v nové zprávě o rodině, která vyšla letos, byť byla datována v roce 2023, ale různými procesními zádrhely se dostala na veřejnost až nyní. Odkaz na ní najdete v té prezentaci, takže nemusíte úplně ji googlovat, všechno najdete tam. Tady jsem chtěla jenom na úvod nastínit, co v té zprávě o rodině zhruba najdete. Ono to částečně už bylo zmíněno. Ale já jsem zde byla dneska oslovena, abych se věnovala právě té primární prevenci. Zda ji vůbec potřebujeme, proč ji potřebujeme, co tedy současné české rodiny nějak tíží na základě těch našich dat. Přijde mi úplně nejprve na začátek důležité si říci, pokud ta čísla teda vůbec přečtete, kolika rodin se v České republice ty služby obecně na podporu rodin týkají. Podle posledního sčítání LIDu z roku 2021 žilo v České republice 1 300 000 dětí se závislými dětmi, to znamená nezaopatřenými dětmi. Každá čtvrtá rodina byla však rodinou neúplnou. Pokud se tento údaj převedeme na údaje o dětech, tak každé páté nezaopatřené dítě vyrůstalo v České republice pouze s jedním rodičem. Nicméně přesto, pokud se podíváme na počty, absolutní počty rodin s dětmi, tak početně nejvíce převažujícím modelem jsou úplné rodiny se dvěma dětmi.
V neúplných rodinách bylo nejčastěji sečteno pouze jedno nezaopatřené dítě. Víme, že ty rodinné formy se po roce 1989 velmi pluralizovaly, takže i větší pozornost se v těch oficiálních statistikách věnuje i nesezdaným soužitím. V té spodní tabulce vlastně by se mohlo zdát, že manželství oproti nesezdaným soužitím jsou častěji bezdětné, což ovšem zkresluje do jisté míry věková struktura manželských párů, kde jsou tam vlastně sečteni i ti, kteří už vlastně děti odchovali a děti odešly z domácnosti. Z té tabulky je důležité si říci, že vlastně pořád je zde ten dominantní model, i když ne úplně výrazně, manželského páru se dvěma dětmi. Pokud mají nesezdaní děti, tak zatím se drží toho jednoho dítěte. Oni jsou vlastně v průměru proti manželským párům i mladšího věku. Jsou tady už ta specifika, vlastně kdo uzavírá manželství a tak dále. Se k tomu částečně dostanu, ale jenom velmi okrajově, protože to vše by bylo na samostatnou potom přednášku. Takže to asi tak na úvod, abychom věděli vlastně, jaká je ta naše cílová populace pro služby primární prevence. V výzkumech veřejného mínění a v těch postojových otázkách a hodnotových orientacích se v České republice stále rodina drží na tom prvním místě. Je to vlastně ta hodnota, o kterou většina českých občanů usiluje. Není to nutně už spojováno s rodičovstvím, ale vlastně na těch prvních místech se umisťuje harmonický partnerský vztah v porovnání třeba s nějakou seberealizací v pracovní sféře a podobně. Pokud se více ponoříme do rodiny, tak tady vlastně na tom grafu vidíte ty tři vlastně pruhy, vždycky znázorňují jednotlivé generace od té nejmladší do 30 let zhruba, po tu řekněme rodičovskou do 45 let až po tu generaci řekněme předseniorskou. V těch prvních třech nahoře vidíte, že se příliš ty generace v nějakých postojových rovinách neliší. V podstatě podle těchto údajů je naprostou většinou vlastně české populace asi dvěma třetinami zamítá názor, že rodina v životě přítěží, že to je něco, o co vlastně nechtějí usilovat. Naopak vlastně rodina je spojována napříč těmi generacemi s citovým zázemím. To znamená, je to i podle toho třetího vlastně řádečku, je to místo, kde si její členové mohou poskytovat vzájemnou podporu, vzájemnou pomoc. Dílčí rozdíl, ale některak výrazný, nacházíme vlastně v míře souhlasu s výrokem, že rodina dává životu smysl. Tam trošičku rezervovanější, ale nějak zásadně jsou ti nejmladší, kteří jsou teprve na počátku nějaké rodičovské dráhy, partnerské dráhy. To znamená, je to něco, o co usilovat v životě budou, ale zatím úplně tu zkušenost sami nemají. Ty poslední dva výroky se můžou na jedné straně zdát trošičku alarmující, ale já je vnímám vlastně jako dobré, protože vlastně z nich vyplývá, že česká společnost není nerealistická, že vnímá, že rodina je vlastně na jedné straně tedy nějaké zázemí pro své členy, ale na druhou stranu je třeba, aby člověk v té rodině žil a fungoval a prostě mohl v ní být nějakého osobního obětování v určitém prostě ohledu, nějak se v osobním rozhodování, v nějakých osobních prostě ambicích, zálibách a podobně. Zároveň vlastně si česká veřejnost, to je ten poslední vlastně řádek, uvědomuje, že v rodině dochází k napětí a ke konfliktům. Vlastně tak, že nejsme nějaký slepí, nebo že bychom žili v iluzi, že jako rodina funguje prostě perfektně. Ne, vlastně si to česká společnost uvědomuje a přiznává to ve svých postojových rovinách. Tak. Pokud se podíváme blíže na partnerský vztah, který je vlastně tím pilířem rodinného života. Tak v našich výzkumech vesměs rodiče, kteří měli nezaopatřené děti, byli se svým současným partnerstvím spokojeni. Ta spokojenost obecně se zvyšuje u manželů, to znamená, je tam ještě nějaká přidaná hodnota, je tam nějaká ta větší možná i jistota právní a tak dále.
Zvyšuje se spokojenost s partnerským vztahem i s vyšší vzdělání, což nám v České republice koreluje i s tím, že vlastně vzdělanější osoby častěji než ti nevzdělaní vstupují do manželství, chovají se tradičněji, mají děti v manželství. Spokojenost také pozitivně ovlivňuje počet dětí v rodině a věk nejmladšího dítěte. Myslím tím spíš věk jako úplně takový do těch 3 let, kdy vlastně je teda to čerstvé miminko v rodině, je tam ta nová fáze, všechno se zdá celkem jako idylické. Dle těch našich dat jsme vlastně dokázali identifikovat jako určité náročnější období pro partnerský vztah období, a už to tady trošičku zaznělo i v tom předchozím příspěvku, kdy dítě se dostává do toho staršího předškolního věku a do raného školního věku. Což samozřejmě každého napadne, že to je období, kdy žena, která do té doby převážně pečovala celodenně o dítě a o domácnost, se vrací na trh práce. A je to vlastně situace, kdy najednou vlastně rodiče a všichni se musí adaptovat na úplně novou situaci, vyjednat si nějaké podmínky kooperace a tak dále. Čili je to nějaká zátěžová oblast. S tím je často spojováno v České republice to, že žena je pořád, ať pracuje nebo nepracuje, zodpovědná za domácí práce, povinnosti a tak dále, když to muž je považován za toho živitele rodiny. Nám se i v těch datech ukázalo právě i to, že pokud žena s tím úplně nesouzní, jak vlastně je ta práce rozdělená a cítí na sobě ten tlak a tu bariéru, tak tím méně potom ona je spokojená s tím partnerským vztahem a častěji vlastně připouští, že by vlastně z něho odešla. Čili opět zase tady trošku se prolínám s předchozím příspěvkem, je tady nějaký apel na zapojení otců, na tady to, co uslyšíme pravděpodobně ještě odpoledne. O vážném riziku rozchodu či rozvodu v našich výzkumech uvažoval každý 4. respondent, který měl 1 nebo 2 děti, a každý 5. v rodině, kde bylo více buď biologických dětí, nebo to byly takzvané ty rekonstituované nebo patchworkové rodiny. Čili to také není úplně zanedbatelný podíl, že vlastně i v tom sociologickém šetření nám oni to přiznali. Podle statistických údajů my víme, že v České republice v posledních letech se zhruba 2/5 manželství rozpadají, a trošku nám to i koresponduje s tím, co jsem řekla, kdy vlastně ta největší intenzita je podle těch statistických dat rozvodu je po 5 až 9 letech od sňatku. Čili jsme zase v tom krizovém období, kdy teda děti nastupují do nějaké vzdělávací soustavy a je potřeba vlastně vykomunikovat nově nějaké dělení rolí. Jaká je zkušenost vlastně po tom, co jsem teda nastínila, že ta rodina je sice ideálem, ale je do jisté míry křehká a není to úplně jednoduchá instituce, která by běžela nějakým samospádem sama. Tak jaká je zkušenost české veřejnosti s rozvodem, rozchodem rodičů s nezletilými dětmi? Vlastně podle úplně toho levého žlutého sloupečku vidíte, že 28% respondentů má zkušenost s rozvodem nebo rozchodem svých rodičů. Ten další sloupeček nám říká, že 26% respondentů se samo rozvedlo nebo rozešlo s rodičem svých dětí. Pokud bychom ještě postupovali dále, tak ten poslední oranžový sloupeček nám vlastně říká, že více než polovina lidí zažilo rozvod s dětmi v nějakém svém bližším sociálním zázemí mezi přáteli a tak dále. Pokud se posuneme k těm červeným sloupečkům, tak ty do jisté míry syntetizují to, co je tam vlevo, a vlastně říkají, že více než 1/3 respondentů zažilo rozvod nebo rozchod rodičů, kteří měli děti buď ve vlastní rodině nebo mimo ní, a pouze v rodině 12%. Když to sečtu, tak vlastně nám z toho vyplývá, že každý druhý český občan zažil rozvod ve své vlastní rodině, buď jako sám, když byl dítě, anebo sám se rozvedl, když on ty děti už měl. Takže opět si můžeme ptát, co pro to můžeme udělat, aby se toto nedělo. Jaké jsou důvody toho, že vlastně k těm rozpadům dochází? Tady jsem vlastně vytáhla graf, který zase se týká obecné populace, nicméně ty důvody, které byly zmiňovány prostě jako postoje, co si lidé myslí, proč se lidé rozvádějí, tak korespondují i s tím, co nám potom deklarovali rodiče, kteří si tím procesem prošli sami, takže je tam velká shoda. Na prvním místě se ukazuje nevěra nebo nějaký jiný partnerský vztah.
Já si ale myslím, že vlastně to je až, řekněme, obsahově nebo významově sekundární důvod, že ty prvotní důvody jsou prostě ten partnerský vztah v nějaké oblasti nefunguje. A to my vidíme v těch dalších sloupečcích, kdy tam jsou zmiňovány nedostatečná komunikace, nedostatečné řešení konfliktů, nedostatek času pro sebe jako pár, nedostatek času pro sdílení rodinných a partnerských aktivit a tak dále. Čili každý vlastně jede nějaké to svoji rutinu pracovní, všechno se snaží skloubit, ale vlastně se tam vytrácí nějaké to společné sdílení. Teď už se konečně dostávám mírně k těm službám, které by mohly vlastně v těch krizových situacích být rodinám nápomocny. Tady to nebudu úplně číst, řeknu vám logiku toho grafu. Já jsem tam schválně dala ty celé výroky, abyste to potom mohli v klidu přečíst a trošku to odlišit. Ale v principu na prvním řádku máme situaci, kdy partneři zjistí, že potenciálně mají nějaký problém. Ale v podstatě ještě nic jako extra neděje. A postupně postupujeme dolů až směrem k tomu poslednímu řádku, kde už jsme v situaci, kdy se rodiče rozešli. A ten konflikt je natolik pořád silný, že vlastně ovlivňuje děti. A my jsme se ptali české veřejnosti, jestli v těch jednotlivých fázích si se domnívají, že je důležité, aby tyto rodiny vyhledaly odbornou pomoc. Z toho grafu vyplývá, že v každém tom řádku vlastně ta první dva políčka, když je sečteme, tak dvě třetiny zhruba českých občanů se domnívá, že ano, ta pomoc je v tomto okamžiku důležitá. Jak to, tak to jsme jakoby v tom veřejném mínění. To asi řekneme možná každý, že teda důležité je, aby tyhle, kdo potřebuje pomoc, našel. Nicméně, jak to tedy vypadá v té realitě? Tady vlastně vidíte už zase výpovědi rodičů, kteří se s tím druhým partnerem rozešli a pečují v různé míře o děti. Ono je to tam rozděleno právě podle té míry, ale tím se teď úplně zabývat nebudu. My na to máme pak konferenci specificky na konci května, takže vás pak srdečně klidně pozveme, kde bude o rodičovském konfliktu řeč celý den. Nicméně tady je důležité se všimnout těch prvních dvou vlastně jako levých, možná máte ze stejného pohledu, levých sloupečků, kdy vlastně v souvislosti s rozpadem rodiny, podle těch rodičů, kteří ho zažili, vyhledali spíše vlastně ty profese, které jsou v tom procesu, řekla bych, jako nutností. Jo. Byť ten podíl není taky velký, protože prostě víme, že asi 3/4 manželů se vlastně dohodne na rozvodu, takže vlastně to, že nám trošku koresponduje i tady s těmi procenty. Ale je to vlastně, když už někoho vyhledají, tak vlastně toho, koho jakoby v uvozovkách musí. Když to v té pravé části jsou profese, které by naopak mohly vlastně ten konflikt zmírnit a pomoci všem těm zúčastněným tím procesem projít v uvozovkách bez ztráty kytičky, prostě nějak to zvládnout a hlavně, aby neutrpěli děti. To znamená, mluvím tady o těch dětských terapeutech, o párových terapeutech, psycholozích a tak dále, mediátorech. Vidíme, že ta služba využívaná příliš není. A proč tomu tak je? Těch důvodů je samozřejmě, každého asi napadá více. Já se některé pokusím trošičku vyjmenovat. Tady jsou ty slajdy skutečně malé, tak pak se omlouvám za to, ale budete moci si to prohlídnout do detailu potom v klidu doma. V podstatě to, že služby u nás obecně rodiny nevyužívají, má několik důvodů. Za prvé se domnívám, že to je, že vlastně ty rodiny ani nereflektují často, že ten problém mají. Typicky u těch rozvodových kauz, pokud to dítě vlastně nejeví nějaké extra vnější známky toho, že je tím nějak traumatizováno, nezhorší se ve škole a tak dále, tak oni třeba ani nenahlídnou, že tam nějaký problém být může. Čili tady chybí nějaká osvěta, dejme tomu. Dalším tím důvodem je, že oni nevědí, kde službu vyhledat. A další potom je samozřejmě nedostupnost služeb, která je jak tedy prostorová, tak časová, tak finanční, tak kapacitní. Tady v podstatě z toho grafu vyplývá jeden vlastně základní závěr a to, že vlastně to, co je teda úplně vpravo, ta nejdelší políčka vlastně ukazují, že
čeští rodiče, byli to rodiče jak z úplných, tak neúplných rodin, se ve většině případů domnívají, že vlastně žádnou takovou službu, kterou my jsme jim tam navrhovali, na tom prvním řádku jsou právě ty terapie, na druhém finance a na třetím jsou vlastně ty poradny pro rodičovské a partnerské vztahy, že oni ty služby vlastně nepotřebují. Oni mají pocit, že jako to zvládají sami a taky se nám to ukazuje, když se třeba ptáme, proč jste se nerozvedli, když jste o tom uvažovali, tak oni řekli, my jsme to nějak vlastními silami zvládli. Úplně ten levý sloupeček, to jsou vlastně jednociferná čísla, je podíl rodin, které ty služby využily, což je taky vlastně strašně málo lidí. Ale pro mě vlastně nejdůležitější je ten prostřední, kde jsou vlastně znázorněny rodiny, které by tu službu potřebovaly, ale vlastně ještě nevyužily. Čili tam je nějaký potenciál pro to vlastně se k těm rodinám dostat a ty služby jim nějakým způsobem nabídnout. Jak už jsem se bavila, říkala o tom, že vlastně často vlastně ani nevědí, že nějaké služby jim mohou pomoci a snaží se vlastně, my jsme to viděli i krásně v takových specifických výzkumech právě na solo rodiče, že oni vlastně o tu pomoc požádají až v momentě, kdy už jako vlastně nevědí kudy kam, jo, že to není jako, že by solo rodič okamžitě šel na úřad práce a něčeho se domáhal. Oni takhle, řada z nich takhle prostě vůbec nefunguje. Ale právě řada z nich ani neví, že nějakou službu v nějakých krizových situacích mohou využít, což jsou zase ty pravé sloupečky poměrně z mého pohledu velmi početné. Naopak ten levý opět vlastně udávající podíl rodin, respektive rodičů, kteří tu službu využili. A uprostřed jsou tedy někteří, kteří sice přiznali, že asi něco takového někde viděli, ale vlastně tu službu z různých důvodů nevyužili. No a už vlastně navážu i tady na trošičku zase paní Jilkovou. Já se domnívám, že vlastně takovým pilířem a vlastně základem pro ty služby primární prevence, které pomáhají vlastně pak v těch běžných funkcích rodiny, to znamená obohacovat, udržovat ty partnerské vztahy, zvyšovat rodičovské kompetence, zabránit vlastně nějakému sociálnímu vyloučení, případně i teda vyhoření rodičů, že prostě těch povinností je na nich moc, jsou rodinná a mateřská centra. My jsme v loňském roce dělali výzkum za pomoci MPSV a UNICEFu právě rodinných, mateřských a komunitních center. Tady zase nevadí, že to úplně do detailu nepřečtete, ale vidíte tu širokou škálu činností, které oni dělají. Od jednorázových akcí pro děti, pro rodiny, po pravidelné aktivity, po hlídání dětí, samozřejmě workshopy, semináře, vzdělávací akce pro děti, pro rodiče, své pomocné skupiny. Je toho skutečně hodně. Tam i vlastně jsou tam i prvky nerodinné péče, nemyslím teď dětské skupiny, ale prostě hlídání v době prázdnin, hlídání třeba po škole, nebo teda potom nějaké adaptační programy pro vstup do mateřské školy a podobně. Některá centra mají i registrovanou sociální službu, nebo jsou pověřenou osobou k výkonu sociální právní ochrany dětí. Ty tmavší sloupečky vlastně ukazují podíl neuspokojené poptávky po té službě. A tam vlastně mi přesně zase jakoby se z toho rýsuje to, že jsou i vlastně důležitou součástí právě v té nerodinné péči o děti, v tom přechodu, kdy žena nastupuje zpátky na trh práce, je potřeba i to dítě zadaptovat, nebo ho třeba je potřeba zajít k lékaři a tak dále, takže ta mateřská centra vlastně poskytují i tuto pomoc a po ní je velká poptávka. My jsme se samozřejmě těch mateřských center ptali, co je trápí, co jim vlastně brání v nějakém rozvoji. Vzhledem k tomu, že mateřská centra nebo rodinná komunitní centra jsou vlastně vždycky nějak lokálně vlastně zaměřená, to znamená, mají nějakou spádovou oblast, tak je naprosto logické, že spolupracují s obcí, s městskou částí. To vlastně vyjadřují ty první dvě, tato nejsvětlejší a okrové políčko v tom prvním grafu. To jsou vlastně podíly poměrně vysoké mateřských center, které s obcí spolupracují. Ale vidíte, že se opticky dělí víceméně na dvě stejné poloviny. A to vlevo jsou ti, kteří říkají, ano, ta spolupráce funguje, je to super, nepotřebujeme nic dalšího, ale ti další jsou ti, kteří tu spolupráci ano mají, ale vlastně by ji chtěli nějakým způsobem prohloubit. Připadá jim, že tam jsou nějaké rezervy a že by to přispělo k rozvoji vlastně jak centra, tak teda obce.
Tak jako jiné služby, a vlastně nejenom služby, ale v současné ekonomické krizi samozřejmě všichni potýkají do jisté míry s nějakými finančními překážkami, tak i ta mateřská centra, vlastně více než polovina z nich, zase od té tmavé hnědé až doprava, říká, že mají obtíže, až jako velké obtíže s tím finančně zajistit provoz svých aktivit. To samozřejmě souvisí s tím, že pokud nemají zajištěný pravidelný financování, to znamená, že jdou na takových těch jednoletých dotačních programech, jsou závislí na sponzorech a tak dále, tak jim to znemožňuje udržet si stabilní a profesionální personál, kvalitní personál. Čili tady v té oblasti, vím, že se toho hodně děje, ale skutečně apelujeme na to, aby vlastně to financování bylo víceleté, aby vlastně ty projekty se mohly dále rozvíjet a vlastně zbytečně se nestrácela třeba i čas, nestrácela čas nějakou administrativní zátěží. Tak, a už vás nebudu unovat čísla, dostávám se k nějakým tedy závěrům nebo našim doporučením. Část těch najdete i v té zprávě o rodině nebo v našich dalších jiných publikacích. Už v podstatě z toho, co tady zaznělo, se domníváme, že je potřeba posilovat vlastně to celospolečenské prorodinné klima, ať už jsou to ty bezbariérové přístupy pro kočárky, ale vlastně bavit se skutečně o tom, že i ti otcové jsou nenahraditelní v rodině, že se mají zapojovat, bavit se i o tom, že máme tady různé formy rodin, ať jsou to tedy úplné rodiny, solo rodiče, ať jsou to patchworkové rodiny, nebo i třeba homoparentální rodiny. Každý má nějaký svůj specifický problém a potřeba jim naslouchat. Rádi bychom, aby byla vlastně podporována ta profesionalita organizací, které se specializují na preventivní programy. To znamená, jsme u toho dlouhodobějšího a koncepčního financování těchto služeb. Jak už tady i bylo řečeno, tak hodně věcí se v té lokální politice děje, jak na úrovni obcí, tak krajů, tak to určitě je krok správným směrem, jen je potřeba vlastně pomoci i těmto samozprávám z mého pohledu, co vlastně my jako i občas dostáváme dotazy, je podpořit v tom, kde jaká data najít, jestli nějaká data chybí, o co se opřít, aby vlastně mohli tu svoji politiku správně naplánovat a vlastně naučit i zjišťovat si poptávku v těch svých lokalitách, protože nemusí úplně odpovídat tomu, co je třeba běžné nebo potřebné v celé České republice. To znamená podpořit vlastně obce nějaké metodické přípravě. Také apelujeme na Ministerstvo práce a sociálních věcí a myslím, že se toho jako docela teď víceméně i hodně změnilo, hlavně v té dávkové oblasti, aby vlastně srozumitelně a průběžně jako informovali o tom, co se vlastně jako děje v podpoře rodin, aby to bylo ale dostupné laické veřejnosti, aby tomu každý rozuměl a tu informaci si správně dokázal dohledat. Případně dohledal kontakt, kde se zeptá a tam tedy někdo kvalifikovaně odpoví. Už jsem tady zmiňovala i to, že vlastně rodinní terapeuté, vlastně ty profese, které mají možnost nějakým způsobem, řekněme, možná i potlačit, anebo prostě utlumit ten rodičovský konflikt tak, aby pokud teda rodina se rozpadne, partneři se rozejdou, tak aby ta rodina dál fungovala jako rodina a ty děti, už jsme se o tom i bavili, že vlastně máme křehkou generaci dospívajících, tak aby ty děti z toho vlastně vyzešly s co nejmenší újmou do svého dalšího života. Tak, a tím bych asi ne úplně optimisticky, ale tak snad uzavřela. Děkuju. Děkuji paní doktorce Palonciové. Máme ještě asi 5 minut na dotazy, takže kdo by měl zájem, přihlaste se. Bude potřeba pan zvukař upozorňovat lícem ke stolečku kvůli nahrávání.
bych měla dotaz, jestli při té primární prevenci nějakým způsobem spolupracujete třeba s ministerstvem školství nebo s ministerstvem zdravotnictví, protože tam se o prevenci taky hodně mluví, jestli nějak jsou tam nějaké vazby? My úplně ne, my v podstatě se snažíme spíše dodat ten datový materiál, vlastně proč teda jako vlastně je potřeba třeba ty služby zřizovat. Vím, že jak jsem členem té komise nebo pracovní skupiny pro primární prevenci, že tam nějaká spolupráce mezi ministerstvy je, ale asi ne úplně třeba tak rozvinutá jako v oblasti předškolní péče. Tam mi přijde, že už se vlastně ten mezirezortní, řekněme, rozdíl nějak stírá, že spolu více kooperují, tady zřejmě ještě úplně ne. Ale my jako výzkumníci úplně vlastně s nimi nespolupracujeme. Já myslím, že tady o ty výsledky toho výzkumu bude určitě na stránkách Národního centra pro rodinu ta prezentace k dispozici, takže se na ty výstupy budeme v průběhu dnešního dne nějakým způsobem se k ním vracet a na ně odvolávat. Já bych teď předala slovo paní doktorce Šínové z Univerzity Palackého, z katedry soukromého práva a civilního procesu právnické Univerzity Palackého v Olomouci, která bude mluvit na téma právní a sociální rodičovství ve shodě a ve střetu při soudním řešení úpravy poměru dětí v patchworkových rodinách. Víme, že toto už je dneska důležitá součást rodinné politiky, aby se urovnali vztahy mezi rodiči a děti, aby měli tu potřebnou, pokud to jenom trochu dejí jistotu, kterou v těch vztazích potřebují nacházet. Děkuji paní doktorce, že přijala pozvání na tuto konferenci a předávám jí slovo. Tak dobrý den všem, já moc děkuji za pozvání na tuto konferenci a za udělení slova. Já teď budu mluvit trochu jinak, protože jsem právník a jinak než o právu mluvit neumím. To znamená, evidentně je to konference interdisciplinární a doufám, že i to pro vás bude zajímavé. Já jsem se podívala na tématiku opravdu z pohledu otcovství, jak už tady zaznělo, ale přiznám se, že než se podívám na to otcovství, tak jsem i po svolení kolegyně, která ten případ řeší, se rozhodla, že ne na začátku se s vámi chci v úvodu podělit o velmi zajímavý případ, se kterým jsme se právě setkali a který si myslím, že klade velký otazník na to, kam Česká republika vůbec v oblasti rodičovství směřuje. My se neustále posouváme pro ilustraci díky České advokátní komoře, za což ještě jednou děkujeme, jsme měli možnost se v loňském roce podívat na nějaké mezinárodní, bylo to označeno jako training, nějaké školení advokátů do Řecka a tam bylo pro nás velmi zajímavé sledovat, že hovořili o tom, že mají obrovskou novinku zhruba rok, střídavou péči. A hovořili o tom, jako že to je skutečně něco úplně nového, že teda úplně zatím neví a když jsme se bavili s těmi řeckými kolegy, jak to vnímají, tak jak jsem koupila, tak prodávám, tak říkali, no podívejte se, on když tady otec se střídavou péči, tak bez tak nechce platit výživné, tomu jako nikdo nevěří. Takže pro nás to bylo velmi zajímavé sledovat, že Řecko je úplně někde jinde i s druhou, takovým druhým aspektem, když jsme se ptali na participační práva, názor dítěte, tak ti Řekové říkali, výslech dítěte, názor dítěte. No to ne, to my tady neděláme. Takže je vidět, že my se velice posouváme. A to, co jsem chtěla říct, že my se posouváme nejenom v podpoře rodičovství, ale i v podpoře jiných osob než rodičů. Já dnes budu mluvit o otcovství, ale chtěla jsem tím začít, protože i mě jako právníka ten případ velice zaujal. A jde o 10letého chlapce, jehož maminka zemřela. Byla to rakovina plic, ale je to v podstatě jedno. To znamená vážně nemocná matka, která zemřela. Mezi ní a otcem bylo vzdálenost 300 kilometrů. Vztahy s otcem navázány, všechno fungovalo. Polovina prázdnin, samozřejmě tatínek si dítě bral.
A k našemu velkému šoku, a proto to otvírám, v průběhu pohřbu bylo otci předáno takzvané rychlé předběžné opatření a dítě mu bylo odebráno a svěřeno do péče příbuzných té matky na základě jejich návrhu. A já to právě tady otevírám jako takový velký otazník, že my se bavíme o podpoře rodičovství, což je matka a otec, ale i díky nálezu ústavního soudu, který jste možná postřehli, kde byl střet babička versus tatínek a dopadlo to se svěřením té nezletilé do péče babičky, ale s disentem jednoho ze soudců, že rodič je přece rodič a takzvaně, že se říká krev není voda, se dostáváme do toho, že nám do těch otázek péče vstupují i další příbuzné osoby. Já to otevírám právě proto, že my jsme se s tím setkali a byli jsme vlastně velmi, velmi překvapení, že skutečně, a to poslední věta toho předběžného opatření ve mně zůstává, protože ta poslední věta zní, zájem dítěte je nad právem jakéhokoliv rodiče. Což je pro mě velmi zajímavé, přiznám se, že jako právník čtu občanský zákoník, tak nemůže-li pečovat některý z rodičů čárka, můžou pečovat jiné osoby, ale evidentně se dostáváme i do těch otázek, že tedy nám do péče budou vstupovat i třetí příbuzné a další osoby, se kterými jsme doposud nepočítali. Já to dávám jako otazník, asi můj názor z toho vidíte. Já se přiznám, že mám za to, že má-li dítě jednoho rodiče, druhý mu zemřel. Právo jasně hovoří, že rodičovskou odpovědnost a péči má tento přeživší rodič. A vůbec nerozumím tomu, že bychom do toho měli nechat vstupovat další příbuzné osoby, ale soud to vidí jinak, to znamená i s tímto se budeme muset potýkat. Začala jsem s tím proto, protože teď, jak máme patchworky, což je takové to moderní teď slovo, v každém případě je to asi to, co nemůžeme říct, že je otec, matka, dítě žijící ve společné domácnosti. Tak nám do toho začínají vstupovat otázky otcovství, které stále dělíme na právní, sociální, biologické. Teď se správně nemá říkat biologické rodičovství, ale má se říkat genetické rodičovství, protože v případě mužů je to jasné, tam je to vždycky biologické rodičovství, ale z důvodu rozvoje moderní medicíny u žen se biologické a genetické rodičovství může lišit, protože máme náhradní mateřství, které se v praxi děje. Tedy matka, která dítě porodí, biologická, nosí dítě, ale geneticky z jiného vajíčka. S tím, že s ohledem na ten úplný rozvoj je možné do vajíčka ještě vložit mitochondrie jiné ženy, to znamená, teď už může mít dítě geneticky i tři rodiče. Vždycky je to jeden muž, ale mohou to být až dvě matky, protože to může být gameta matky a mitochondrie jiné matky. Takže opravdu se nám to posouvá. A proto bychom správně teď měli tedy říkat právní, sociální, biologické a genetické rodičovství. Ideálně je, pokud je všechno v souladu, ale to se nám dít nemusí. A já začnu úvodem pro tu právní úpravu, protože předpokládám, že asi všichni nejste právníci. Co se týče právní úpravy určování a popírání rodičovství v České republice, bohužel Česká republika na tom není úplně nejlépe z hlediska těch moderních trendů. My máme v občanském zákoníku sice úpravu od 1.1.2014, ale ta navázala na tradice starého zákona o rodině. A my stále narážíme na problém, a vidíte to na tom slajdu, těch takzvaně putativních rodičů. Hovořilo se o putativních otcích, což je tedy muž, o němž se má za to, že je biologickým původcem dítěte, ale nedopadne na něho ta právní úprava otcovství. Než se na to podívám, na toho putativního otce, pojďme se ještě podívat, jaké ty situace nám v té praxi vznikají v důsledku patchworku. No tak úplně ideální stav, že tím právním a klidně si doplníme biologickým a sociálním otcem je stejný muž. To je úplně nejlepší varianta. Pak ale máme situaci, kdy máme právního, řekněme biologického, sociálního otce, ale v důsledku patchworku nám do toho vstupuje ještě další potenciálně sociální otec. Já se k tomu dostanu ještě dál. Pak máme právního otce, který řekněme je i biologickým, ale už není tím sociálním, to znamená s dítětem nežije, nebuduje si vazby.
A pak můžeme mít i situaci, kde máme právního otce, biologického otce a sociálního a jsou to tři osoby. Pro odlehčení, i to se mi v praxi stalo, je to dnes už dospělý muž, protože otcovství bylo v 80. letech. To ještě nebyly ty genetické testy, ty jsou zhruba od roku 1992. A manžel matky řekl, to není moje, byl si jist. Matka tak jako se k tomu úplně pak říká, no máš pravdu, je to milence, podala žalobu na, bylo tam žaloba na popření a určení, ale milenec se vehementně bránil, krevní testy neprokázaly vlastně, že by to nebyl ten manžel, takže žaloba byla zamítnuta, takže zůstal právní ten manžel matky, byl tam ten biologický ten milenec a protože manžel se urazil a rozvedl se, tak maminka se znovu vdala, tak tam byl ten sociální otec. A nakonec se k tomu dítěti hlásili všichni tři, takže to bylo takové trošku mama mia, ale ze třetí strany, teda z druhé strany. A já jsem pak toho mladého muže potkala a on vždycky říkal, že to je strašně ekonomicky výhodné, že tak pak vždycky říká, tohle je můj biologický otec, tohle je můj právní, tohle je můj sociální otec a všichni tři na mě platí. Takže je to geniální, ale to se nám samozřejmě v té praxi často nestává, ale někteří z toho dokáží i profitovat. Ale můžeme mít tedy situaci, kdy to není úplně v souladu. Já než se podívám na ty patchworky, tak k právní úpravě. Putativní otec v České republice nemá de facto skoro žádná práva. On má jedno jediné právo a to je podat návrh na určení otcovství, pokud to otcovství není určeno. To je jedna jediná varianta, kterou má, ale pokud to otcovství je určeno, už buď z důvodu první domněnky, to znamená, je to manžel matky, nebo souhlasného prohlášení, tak velmi stručně řečeno, právně se ke svému rodičovství nedostane. Když se podíváme do zahraničí, už je to tam trochu jinak. Na druhou stranu Evropský soud pro lidská práva pořád ponechává margin of appreciation, ponechává národní úpravě, ať si to upraví, jak chce. To znamená, pořád jsme v pozici, že pokud je tedy ten biologický otec jednou z těch domněnek vyblokován, tak s tím z právního rodičovství neudělá vůbec nic. Ať jsem přesná, pokud by to bylo to souhlasné prohlášení, je možnost bez návrhu zahájit popření otcovství, ale v případě, že dochází ke oplodnění vdané ženy, tak my tomu v praxi říkáme, že to je riziko opravdu, tedy já to řeknu, jak to říká zákon, soulože s danou ženou a je potom právním otcem ten manžel té matky. Nepopřeli matka, nepopřeli manžel, ten biologický otec se tam nedostane. Pokud bychom se podívali na to souhlasné prohlášení, tady jen doplňuji, že k 1.1.2024 je nová úprava v zákoně o matrikách, že pokud probíhá řízení o určení otcovství, už to souhlasné prohlášení nelze učinit, takže tam už je nějaká snaha ty putativní otce chránit. Obecně ale jinak ten takzvaně putativní otec nemá možnost, jak se stát právním rodičem. Jak nám případně ale vstoupí? Teď si představte, že máte opravdu i patchwork, kde je právní otec, dojde k rozvodu, matka se znovu vdá, právní otec si vezme novou partnerku a teď nám do toho vstoupí ještě někdo, kdo začne říkat, a já jsem biologickým původcem toho dítěte. Takže dítě bude mít jednu rodinu, druhou rodinu a případně i třetí rodinu putativního otce. V rámci situace, ačkoliv ústavní soud už v roce 2017 uložil, abychom to legislativně řešili, neděje se tak, takže se nám začala objevovat žaloba na určení příbuzenství. Proč něco takového? No, jednoduše jsme to tak trošku odkoukali od Němců, čím zdravíme všechny kolegy, kteří tady jsou, protože ti mají v paragrafu 1598a BGB možnost zjištění biologického původu. My nic takového nemáme, tak jsme hledali, kam bychom to tak nějak jako napasovali.
Tak jsme to zkusili na to příbuzenství, začalo se to v praxi objevovat a velmi nedávno, když vidíte na slajdu za mnou spisovou značku, to velmi čerstvé rozhodnutí nálezu ústavního soudu, jsme se dostali k ústavnímu soudu a otázce žaloby na určení příbuzenství. Pro informaci, je to rodina, je to sezdaný pár, takže otcovství určené první domněnkou. To, že to otcovství pravděpodobně nebude připadat tomu českému otci, je patrné z odlišné barvy pleti toho dítěte. Což jsou přesně takové ty situace, kdy buď se objeví nějaký vzdálený příbuzný z osmého kolene, a nebo pravděpodobně to je ten pán té tmavší pleti, který se k tomu dítěti vehementně hlásí. A hlásí se i k sexuálnímu kontaktu s matkou, který ta matka v podstatě nepopírá. A celá ta věc se dostala k ústavnímu soudu, kdy ústavní soud řešil, takže co teď budeme preferovat. Na jednu stranu máme právo dítěte znát svůj původ, na druhou stranu máme nějakou fungující rodinu. Současně máme ale situaci, kdy to dítě dřív nebo později si uvědomí, že možná vypadá jinak než jeho spolužáci a než jeho sourozenci. A dopadlo to, musím říct, velmi rozpačitě. To rozhodnutí je v odborné praxi velmi rozpačité, protože ústavní soud zamítl tu ústavní stížnost toho stěžovatele s tím, že poměřoval právo na rodinný život v té fungující rodině, těch rodičů sezdaných, a právo dítěte znát svůj původ a rozhodl tak, že teď v tuto chvíli není právo na zjištění svého původu, protože tomu dítěti jsou 3 roky. Tudíž z toho nemá takzvaně rozum, nepobírá to a určitě necítí potřebu znát svůj původ v tuhletu chvíli. Ale současně ten ústavní soud řekl, že to nezakládá překážku res judicata a že to ten biologický otec může zkusit kdykoliv znovu, neřekl kdy a kolikrát, ale v ideálním případě se mají všichni zúčastnění nějak domluvit. Takže proto je to velmi rozpačité, to rozhodnutí, protože pokud se pohybujete v této oblasti, možná víte, že o osvojení má dítě být informováno nejpozději do nastoupení povinné školní docházky, že naopak čím později, tím hůře. Je zcela evidentní, že byla to dcerka, holčička, jakmile se nám holčička začne pohybovat v předškolním a školském zařízení, tak tu barvu pleti budou spolužáci řešit. Ať už pozitivně nebo negativně, ale budou se na to ptát a ona bude mít tu potřebu to řešit. Ale ten ústavní soud nám vlastně neodpověděl na otázku, a teď už ano, ve 4, 5 letech, v 6, v 10. To znamená, proto říkám, že jsme z toho rozhodnutí velmi rozpačití. A velmi recentní máme i, tady vidíte, že je spisová značka do konce 2024, další rozhodnutí nejvyššího soudu, takže tady vidíte, že opravdu ty paternity jsou to, co nám hýbe v tuhle chvíli tou právní odbornou veřejností. A tady je to zase velice zajímavé, z úplně opačné strany. Tady zletilé dítě, neřeknu vám, kolik bylo tomu chlapci, ale už opravdu jako bylo to v době zase, kdy nebyly ty DNA zkoušky, takže zletilý muž se domáhal určení otcovství v roce 2024 vůči otci s tím, že je přesvědčen, že je jeho otcem, protože matka mu to řekla. A opravdu myslím, že mu bylo asi 35, tomu tatínkovi teď kolem 70 a tak dále. A ten otec zase k tomu dával takové to už je přece pozdě, to už jako nebudeme řešit, takzvaně, to je tak jako někdy by se dalo říct, to je promlčené, že? To už samozřejmě není na místě a ten nejvyšší soud za mě teda tady tentokrát jako velice správně řekl, že není žádné časové omezení určení toho otcovství
a že pokud se prokázalo DNA původ, tak je právo na určení otcovství i v tom zletilém věku. Takže si myslím, že to je velice správně a jenom zase pro odlehčení bych tady chtěla říct, že z praxe se nám ale stalo, že pán požadoval určení otcovství, respektive příbuzenství k nějakému baronovi, který zesnul v roce 1763 a požadoval exhumaci ostatků barona z rodinné hrobky s odůvodněním, že se cítí být tedy příbuzným a chtěl by se dostat do toho šlechtického původu, tak tady si myslím, že už opravdu zase ne. Ale i tohle se nám dokáže u těch českých soudů dít. A teď se tedy podívejme na ty patchworky. Takže když se podíváme na situaci, že máme primární rodinu, řekněme primární rodinu, kde byl otec, matka, dítě, dojde k rozpadu, kdy, jak jsme slyšeli, pořád těch rozpadů je hodně, a dochází ke vzniku těch takzvaných patchworkových rodin, tak teď se dostanu úplně někam jinam, už do toho, že to otcovství, myslím si, že je nezastupitelné, jak to tady zaznělo, proto jsem i tím začínala u toho případu. Ale začíná se nám dít opravdu situace v podstatě takového jakéhosi až nežádoucího boje mezi těmi právními a sociálními rodiči. Já začnu trošku ze široka v tom smyslu, že se nám v té právní oblasti začíná objevovat. Mě to velmi překvapilo, že mě teď před jednací síní zastavila kolegyně a ptala se, jestli se s tím potýkáme také. A jsem řekla, že se s tím potýkáme také. A to je bohužel to ono nešťastné kupování si dětí v takzvaných patchworkových rodinách, o kterém i paní doktorka Likes, pokud jste nečetli, teď napsala vynikající článek, kde prostě přesně popsala tu náchylnost a manipulovatelnost dětí, zejména v pubertálním věku, kdy jde o skutečné kupování těch dětí a dochází k narušování těch vazeb mezi těmi, ať už právními, biologickými, prostě mezi rodiči, opravdu tím myslím rodiči a tím dítětem. Co se nám v té praxi děje? Takže typické projevy. A já se budu samozřejmě teď soustředit na to otcovství, protože to je tím tématem. Velmi často se nám stává, že ten jeden z rodičů to dítě začne učit, aby tomu novému partnerovi říkal táto, protože to je přece teď tvůj táta. Toho jsme vyměnili a teď máš nového tátu tady. Další potom takovým typickým znakem toho bývá, my jsme přece rodina, rodina jsem, a nemusí to být ani táta, ale rodina jsem teď já, ty a Karel, Pepa, Tomáš, prostě nový partner. A ruku v ruce s tím někdy dochází i snaha o změnu příjmení toho dítěte, protože je tomu dítěti přece velmi nepříjemné, pokud nám vznikne ten patchwork a to nejstarší dítě se jmenuje jinak než další děti. A tady vznikají ty i důležité právní otázky pod C, což vlastně dokážeme vyřešit. My dokážeme vyřešit C, ale úplně nedokážeme vyřešit A a B. Z hlediska C, pokud rodič nedostane souhlas se změnou příjmení, tak může nechat nahradit. Soudy jsou v tomto velice zdrženlivé, nenahrazuje se. Já k tomu doplním praktické souvislosti, že pokud to dítě je vtaženo do té nové rodiny, ono stejně po 15. roku věku a teď po novle už je 12, může si požádat o to změnu příjmení a změnit si to samo, nevyřešíme to. Ale jsou to typické znaky. Jak z toho ven? To je vždycky taková ta otázka, která končí s dělením paní profesorky Hrušákové, kterou tímto nadálku zdravím, že ti, kteří rodinné právo nepotřebují, ani neví o tom, že je, a ti, kteří ho potřebují, tak těm už nepomůže. Bohužel to tak v té praxi je, nemáme konkrétní právní normu, kromě paragrafu 885. Tato právní norma sděluje, že pečuje-li o dítě jen jeden z rodičů, podílí se na péči také jeho manžel nebo partner, což je nepochybné, ale nikdy toto nové partnerství nemůže nahradit rodičovství. Rodičovství by mělo být vždy primární a myslím si, že je to jasné i z těch jednotlivých právních norem. V tuhle chvíli ještě máme v paragrafu 907 občanského zákoníku kritéria pro svěření dítěte do péče. Jedním z těch kritérií je i vztah se sourozenci. Já se přiznám, že jsem ráda, že novelizace, která se připravuje a už jde teď do vlády, paragraf 907 v podstatě zestručňuje a všechna ta kritéria vyhazuje ven s tím, že rozhodující bude nejlepší zájem dítěte.
aby právě nebyla snaha z důvodu patchworku vyloučit to rodičovství u toho dítěte a nahrazovat to tím novým manželem nebo partnerem. Já samozřejmě teď mluvím za premisy, že to rodičovství funguje. Jo, samozřejmě ne v případě, že ten rodič nefunguje, vůbec se nestará, tak tam je potom samozřejmě to dítě rádo, že tam někdo plní roli toho sociálního. Ale já teď mluvím o tom, že ten rodič chce. A někdy se může stát, že potom je snaha prosadit si sníženou péči, ačkoliv proto není důvod, s odůvodněním, že je tam nový partner. Já nejsem psycholog ani sociolog, takže já mluvím z právního hlediska, ale jenom bych chtěla upozornit na to, že se nám v té praxi stává taková zajímavá věta. Ptala jsem se i psychologů, krčili rameny, nedokázali odpovědět. Stává se nám, že se nám objevuje věta: role mužského prvku v životě dítěte je plně saturována novým partnerem, manželem matky, tudíž pro větší roli toho otce není dán důvod. Za mě jako právně je to velice překvapivé, protože mám za to, že výchova rodičovství, ale teď to říkám jako laik psychologický, je trochu něco jiného než role mužského prvku. A vracím se k tomu konkrétnímu případu, pak ale nemusíme to rodičovství vůbec řešit. Pak můžeme říct, jako že matka nám zemřela, tak vybereme někoho jiného a v podstatě dáme tomu dítěti a nemusíme řešit rodičovství. Takže mě to tam jednoduše nesedí, ale odpovídám na to, že se nám to v těch rozhodnutích objevuje. Stejně jako ty vazby a vztahy s těmi sourozenci. Každý případ dokáže být individuální. Určitě bych nechtěla dělat závěr, že rodič má přednost před sourozencem a podobně. Každý případ je individuální, ale myslím si, že je to minimálně postaveno na roveň a je potřeba atributy jednotlivého případu zohledňovat. Ale právně ustanovení 885 nám vymezuje, že to je pouze podílení se na péči, ten manžel a partner. Není to nahrazení toho rodičovství jako takového. Takže co v rámci toho patchworku, jak to řešit? Samozřejmě řešit to tak za mě, pokud je všechno v pořádku. Opravdu se bavím o tom, že je všechno v pořádku, nejsou tam patologické prvky, není tam násilí a podobně, tak rodič zůstává za mě rodičem i v patchworku a jeho práva nejsou omezena. Teď pro nadlehčení, někdy to potom samozřejmě soudu dělá obrovské potíže při jenom formulaci výroku, protože pokud vznikne patchwork, já teď to nadlehčím, ale my opravdu v Olomouci jsme měli dvě rodiny, kdy A a B a C a D si prohodili partnery, takže skutečně prostě si vyměnili manželky a manžele, každý měli dvě děti z prvního manželství a každý si pořídili to dítě ještě svoje vlastní, jo. A pak ty děti měly ve střídavé péči, takže se nám neustále točily čtyři děti a vždycky tam jedno to dítě zůstávalo a pak už to dopadlo, že to dítě, který zůstávalo, říkalo, mami, já chci taky rotovat, jo, takže už pak jako téměř to bylo v té pozici a oni ještě měli i svatbu na Bouzově, což je hrad na kousek na Olomoucku, týden po sobě, takže ty děti si pochvalovaly, že každý týden jsou na svatbě, že to je super, ale je to tak, jakože i když tady jsou vazby se sourozenci, tak ani jednoho z těch rodičů nenapadlo teď říct, teď už nebude ta rovnoměrná střídavá péče, protože je tady nový sourozenec. Naopak říkám, bylo to líto těm sourozencům, že chtěli rotovat taky, ale to je přesně to, že ty rodiče by si neměli pořizovat ty nové děti jenom z toho důvodu, aby vyloučili toho rodiče z toho života. A u těch výrocích já jsem právě chtěla hovořit, že pak ty rodiče ale začnou, zkuste skloubit takové letní prázdniny, když každý má děti z prvního manželství, každý je má jinak ve střídavé péči a teď to zkuste dát dohromady. To je kolikrát taková matematika, že a nakonec zjistíte, že nemůžete vyhovět opravdu všem a upraví se to nějakým zvláštním jako kompromisem. A já už pak znám rodiny, kde to tak skvěle funguje, že ty už jezdí všichni dohromady, protože by se jinak nedomluvili, což je také samozřejmě otázka, za to je zdravé, ale to ponechme stranou. Nikdy by však nemělo dojít opravdu k tomu, že by to rodičovství mělo jenom tomu patchworku, pokud proto nejsou dány opravdu zvláštní důvody ustupovat. A já k tomu ještě doplním to, že právo skutečně, když se vrátím zpět ke kupování dětí v patchworkových rodinách a narušování vazeb těch jednotlivých rodičů, tak právo si s tím v tuhle chvíli neumí, opravdu si s tím neumí poradit.
A tady měli jsme tam hezkou tabulku využití těch dalších služeb a pomocí. Tak tady skutečně asi my musíme odkazovat potom na ty další pomoci, protože mě psychologové vysvětlili, že to jednoduše nejde. I případně to dítě, které je teď, jak se říká, zmanipulované, postavit před toho druhého rodiče a říct, teď to bude úplně jinak. A jít na to násilím, protože to má těžké, opravdu těžké důsledky. Takže myslím si, že bychom měli spíš posílit jednak osvětu z tohoto hlediska, toho rodičovství, a potom ty mimosoudní služby, protože právo to moc nevyřeší. Byť ustanovení k tomu máme. No a poslední bod, který mám, je zase situace, kdy to právní rodičovství je, ale veskrze nefunguje. A máme ty situace, kdy opravdu funguje ten sociální rodič. Tak tady bych chtěla poukázat na osvojení zletilého jako nový institut, který zavedl občanský zákoník k 1.1.2024. A překvapivě se to používá, ale nikoli. To osvojení zletilého má svoji tradiční podobu i ze starého ABGB ve smyslu řešení majetkových záležitostí bezdětných rodin. Aby to nepřipadlo státu nebo nechceme řešit závěť, tak byla možnost i osvojení zletilého. Ono to šlo z těch starých středověkých rodin, že když byly ty šlechtické rody bezdětné, tak pak osvojovali to dítě. Ale nám se v té praxi mnohem víc osvědčuje to osvojení, které je obdobou nezletilého, kdy děti vyrůstající v rodině se sociálním otcem nemohou se takzvaně zbavit svého právního otce, protože tento nechce dát souhlas osvojením, tak potom úderem 18. roku věku se mohou nechat osvojit jako zletilí. A toto nám v té praxi funguje a je to také potom řešení třeba toho nefunkčního rodičovství. Takže toliko z mojí strany, jsem samozřejmě k dispozici na dotazy, jenom se omlouvám, já potom na tu další část také nebudu moci být, protože rodinná krize, dítě nemocné a což je to, ale nemocný dědeček, takže nemá se o to dítě kdo postarat, tak se omlouvám, budu muset běžet a děkuji za pozornost. Děkuji paní doktorce Šínové a teď je příležitost k dotazům. Ano, prosím. Tak dobré odpoledne, já moc děkuji. Tak já budu takhle blíž. Já moc děkuju za velmi zajímavý příspěvek. Já jsem socioložka Olga Nešporová z Výzkumného ústavu práce a sociálních věcí. A tu problematiku neschody vlastně právního a sociálního rodičovství jsem hodně řešila. I ve výzkumu teda nejen co jsme se věnovali patchworkovým nebo rekonstituovaným rodinám, ale homoparentálním rodinám. A já jsem si tehdy říkala, jestli by vlastně nepomohl nějaký institut dalšího rodiče. Jestli je to vůbec něco, co by tu situaci ještě zkomplikovalo, nebo jestli by to nějakým způsobem těmhletěm rodinám nepomohlo, tak by mě vlastně zajímal váš názor na to. Tak děkuji moc za dotaz. Já se asi vyjádřím v tom, že v tomhle budu konzervativní ve smyslu rodiče, vnímám vždycky jako dva rodiče. Já současně nejsem, a to je otázka právně politická, já nejsem natolik konzervativní, že by mě vadili homoparentální rodiče. Já jsem v tomto velmi tolerantní a trošku vždycky k tomu přistupuji tak, že ona nás ta praxe stejně dožene. Jo, to znamená, že stejně už ty homoparentální dvojice zde máme a oni sem dochází do České republiky a pak je samozřejmě situace, jak to řešit. Jenom k tomu doplním ale to, že u těch homoparentálních rodičů mám problém s přetrháním případných příbuzenských vztahů k tomu druhému rodiči. Jedna věc je objednané náhradní mateřství, což je samo o sobě velká otázka, ale pak jsme třeba zažili i situace matky, která zemřela. Ten partner změnil sexuální orientaci, to se stává, měl nového partnera, to dítě vychovával nový partner, chtěl to dítě osvojit, což v zahraničí u některých případů jde. Ale pak vám z toho osvojení vypadnou ty příbuzenské
vazby k babičce s dědou a tak dále, což samozřejmě úplně fér, spravedlivé není. Takže tohle to je věc, která by určitě se měla řešit. Nezaváděla bych kategorii dalšího rodiče, ale co asi bych řekla i v návaznosti na ten případ, o kterém jsem hovořila, tak si myslím, že nám rezonuje ta problematika té takzvané jakoby další pečující osoby. A s tím bychom se pak měli nějakým způsobem jako popasovat, ale zatím já to vnímám tak, že prostě nebudu říkat otec, matka, ale klidně rodič jedna, rodič dva. Myslím si, že už jako jít dál do těch více. To by možná paní doktorka Konečná i vám řekla, že existuje polyparenthood v návaznosti na umělé oplodnění, kdy už jsou země, které mají i více rodičů, ale v tomto já budu zatím právně politicky konzervativní. Já bych teď ráda předala slovo místopředsedovi výboru pro sociální politiku Senátu, panu senátoru Hilšrovi, aby nás přivítal na své domácí půdě. Tak dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal a pozdravil v Senátu parlamentu České republiky, a to jménem samozřejmě paní předsedkyně, která se bohužel dnes nemůže zúčastnit, a také členů výboru pro sociální politiku. A to přivítání je samozřejmě velmi, velmi srdečné. My jsme moc rádi, že se tato konference může pořádat zde v parlamentu, v Senátu České republiky, a proto bych chtěl také poděkovat všem organizátorům, kteří konferenci připravili, a samozřejmě i všem hostům, kteří dnes vystoupí a obohatí nás svými myšlenkami, a také vám, kteří jste na konferenci přišli. Já nechci mluvit dlouho, ale spíš vyjádřím nějaké obecné pocity. Řekl, že postupnou, a je zřejmé, že s postupnou demokratizací politiky jako takové nepochybně dochází i k proměně společnosti, a ta proměna společnosti se týká také institucí, jako je rodina. A s postupným vyrovnáváním práv mezi muži a ženami dochází samozřejmě také k proměně asi pojetí rodiny, a můžeme sledovat, že ten patriarchální typ rodiny vlastně se postupně proměňuje, když to často nejde tak rychle, možná jako bychom si chtěli přát. A tím se proměňuje i mateřské a otcovské role nepochybně. A my vidíme, že ten postup, jak jsem říkal, někdy se nám může zdát docela povaný, a nepochybně to souvisí i s tím, že naše jako lidské vyrovnávání s nejrůznějšími typy předsudků není často snadné. A stejně tak, jako se ta debata možná někdy obtížná, někdy vášnivá ve společnosti, tak se zrcadlí i zde na půdě parlamentu České republiky, i zde na půdě Senátu. My jsme toho mohli být svědky například při projednávání Istanbulské úmluvy. Já nebudu vyjadřovat k tomu svůj osobní postoj, ale všichni jste možná sledovali, ale s tím také třeba souvisí i projednávání otázek, jako je manželství pro všechny a tak dále. Takže ta debata opravdu není snadná, a někdy je z mého pohledu docela i nepochopitelně obtížná. Já osobně se těším na ty příspěvky, které zde budou, protože se počítám mezi několik málo otců, kteří mají malé děti zde v Senátu. Většina senátorů a senátorek už mají, nebo mají to otcovství, dá se říct, splněné. Já mám děti ve věku 2,5 a 5,5 let, takže si teď poměrně intenzivně prožívám jak otcovskou roli. A moje manželka je lékařka, takže nepochybně musíme celou řadu problémů, o kterých tady zde i vy jste určitě diskutovali a ještě diskutovat budete, taky prožíváme, a jsem moc rád tedy, že tady můžu být a že zde budeme o těch věcech diskutovat, a třeba budou pro nás i inspirativní pak ve vytváření politiky. Tak děkuji moc a děkuji za pozornost. Přeji vám hodně úspěchu. Yeah.
Já bych chtěla jménem organizátorů velmi poděkovat výboru pro sociální politiku, z jakou vstřícnosti nám vždycky vychází vstříc naší žádosti o spolupráci, takže ještě jednou díky. Podíváme se na vlastně tu interakci otcovství a mateřství a mezigeneračních vztahů, které dostávají takovou velkou zatěžkávací zkoušku, pokud jde o účast na trhu práce, pokud jde o ten reálný praktický život. Já poprosím paní doktorku Nešporovou, aby nám předvedla výsledky svých výzkumů. A děkuji za to, že přijala pozvání. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání. A jenom uvedu, že nejsou to výsledky pouze mých výzkumů, ale samozřejmě výzkumů mých a mých kolegyň z Výzkumného ústavu práce a sociálních věcí, které jsme dělali vlastně v týmu pro rodinnou politiku, jehož paní vedoucí tady je přítomná, plus návazně v týmu pro sociální politiku a sociální práci. Ta moje prezentace, možná i ten název, vypadá tak trošku pačvrkově, když to řeknu. Já se budu teda zabývat primárně otcovstvím, jak jsem byla požádána. Nicméně musím zdůraznit, že otcovství nevisí někde jako samo o sobě, ale samozřejmě musím zmínit v tomto kontextu i mateřství, protože to, jak pojímáme mateřství, potom formuje i otcovství. Zmíním se o slaďování rodičovských a pracovních povinností v rodinách a navážu ještě dalším tématem, na kterém aktuálně hodně pracuji, a to je vlastně prarodičovská pomoc s péčí o děti. Vycházím zde ze tří výzkumných projektů, pokud by vás to zajímalo, lze se tam prokliknout vlastně, dozvíte se, o čem víc ty projekty byly, a jsou tam všude i publikační výstupy, takže všechna ta naše zjištění, kterých opravdu je hodně, protože, jak vidíte, jsou to tři poměrně rozsáhlé i časově projekty. Ten první jsem vlastně vedla já, byl to projekt financovaný Grantovou agenturou České republiky. A jenom bych řekla, co bylo na tomhle projektu otcovství a mateřství v kontextech trhu práce a sociální politiky zajímavé, bylo právě to, že my jsme se nově zaměřovali na otcovství. Do té doby slaďování rodinných a pracovních povinností bylo především upřeno na to, jak to zvládají matky. My jsme se vlastně snažili napřít teda tu naši pozornost i na otce. Ten další navazující výzkum, komplexní výzkum o situaci rodin a seniorů, který vedla paní doktorka Kuchařová, měl vlastně několik kvantitativních i kvalitativních výzkumů. Každý rok jsme se věnovali jednomu typu rodin. A návazně tedy projekt, který stále ještě pokračuje, Život ve stáří, tam právě řešíme nejvíc to prarodičovství. A ten projekt vede moje kolegyně Lucie Vidovičová, která vlastně taky možná jste ji viděli loni tady na konferenci. Dostávám se teda k tématu rodičovství a genderovým rolím. To, co tady budu prezentovat, jsou vlastně výsledky výzkumu, který my jsme dělali, byl to komparativní mezinárodní výzkum a my jsme sledovali přechod k rodičovství, vlastně k prvnímu rodičovství, kdy se tedy z ženy stávala matka, z muže otec. Sledovali jsme ty rodiny ještě předtím, nebo rodiny páry, de facto ještě předtím, než se jim narodilo první dítě, a posléze jsme se vraceli k ním a zjišťovali jsme, jestli ty jejich představy, které měly o nadcházejícím rodičovství, se naplnily a jakým způsobem vlastně zvládají ty nové role. Co bylo takovým hlavním zjištěním, bylo, asi není úplně překvapivé, v českém prostředí stále se jedná o komplementární role, kdy hlavní úlohou otce a možná ještě o to víc tady těch prvních stádiích vlastně rodičovství je role živitele.
Nicméně musím říct, že většina párů zároveň očekávala, že otec se bude nějakým způsobem podílet na péči o dítě. A ten otec vlastně byl konstruován, řekněme, na ten obraz toho otce jako jakýsi pomocník matky v té péči o dítě. Ráda bych zde zmínila koncept aktivního otcovství. To je koncept, ve kterém vlastně otec tráví čas s rodinou a i osobně se stará o dítě, pomáhá s domácími pracemi, vlastně je v té domácnosti přítomen, když to tak řeknu, a to už vlastně od raného věku dítěte. Musím říct, že hlavně nastávající matky vlastně svým způsobem doufaly, že ten jejich partner se zapojí do té péče o dítě a takto o tom hovořili a bude jim vlastně oporou, bude jim pomáhat. Posléze, když jsme se vrátili k těm rodičům v roce a půl věku dítěte, většina dotazovaných otců byla schopna se o své dítě postarat samostatně, sama bez matky, ale existovaly v těch párech velké rozdíly v tom, jak za to dělali pravidelně a jak často to dělali. Samozřejmě, pokud je otec schopen postarat se o dítě, je to velkou výhodou právě i pro to slaďování a i další okolnosti, protože je tam určitá zástupnost těch rodičů. Ráda bych se zmínila o tom, jak vlastně sami otcové vnímali ten přechod k rodičovství, to, že se jim narodilo první dítě. My jsme se přímo ptali v těch rozhovorech, co se s narozením prvního dítěte pro ty muže, ptali jsme se i matek, ale tady budu prezentovat jenom výsledky o otcích, co se vlastně změnilo, co se stalo. Ty nejčastější zmínky byly takovéto. Ti muži referovali o tom, že mají méně volného času pro sebe, pro vlastní koníčky, nebo času, který by mohli trávit s partnerem, nebo že prostě nemají vůbec žádný volný čas. Stěžovali víceméně na nedostatek spánku. Nechci být úplně negativní, ale řada těch změn byla jako reflektována negativně. Dále zmiňovali nemožnost plánovat si vlastní čas, kdy dítě může snadno měnit plány. Rovněž zmiňovali o tom, že výrazně méně chodí ve večerních hodinách ven. Hovořili o změnách ve způsobu trávení volného času, nově vlastně trávili ten volný čas s dítětem. Zmiňovali méně odpočinku nebo skutečnost, že nemají vlastně žádný úplný odpočinek. Také docházelo k tomu, že trávili více času doma. Zmiňovali i to, že se třeba těší na návrat domů víc než předtím, když ještě byli bezdětní. A co bylo velmi zajímavé v tom výzkumu pro mě, někteří ty otcové vlastně řekli, že jako nic se v jejich životě nezměnilo, že vlastně pořád žijí tak, jak žili a vlastně nevnímali žádné velké změny v jejich životě. Musím zmínit, že někteří otcové naopak teda zmínili, že velké změny nastaly s narozením dítěte, že všechno se změnilo, že mají úplně nový pohled na svět. Tohle to bylo velmi často zmiňování ženami. U mužů se to vyskytlo opravdu velmi málo často a někteří otcové zmiňovali, že mají vlastně více radosti v životě, ale i více starostí. To znamená, že když bych to měla nějakým způsobem shrnout, co pro ty muže bylo největší změnou, která přišla s otcovstvím, se v podstatě týkalo času. Nejčastěji hovořili o tom, že mají méně volného času pro sebe a hovořili o tom v podstatě jako negativním dopadu. Nebo vlastně hovořili o změně vnímání volného času. Došlo k tomu, že ten volný čas je trávený s rodinou, to bylo tak nějak jako neutrálně popisováno. A nebo teda bylo zmiňováno i užívání si času s dítětem, kdy to byla pozitivní interpretace, která nicméně v tom
když bylo tomu prvnímu dítěti rok a půl, byla v podstatě nejméně častá, která se objevovala, protože skutečně jedná se ještě o období poměrně zátěžové pro oba rodiče samozřejmě. Přechod k otcovství. V tom, té české kultuře, tak jak já jsem hovořila s těmi rodiči, byl velmi pozvolný, plynulý a nejasný. Vysvětluji si to tím, že to očekávání vlastně dotazovaných otců předtím, než se jim narodilo dítě, byla velmi vágní, neurčitá. To znamená, že posléze, když se jim dítě narodilo, tak nebyli nějak významně překvapeni vlastně, co se stalo, a nedocházelo k velkým životním změnám v životě těch otců, na rozdíl třeba od života matek. Ty profesní závazky se s otcovstvím prakticky neměnily. Byť někteří muži uvedli, že tráví méně času v práci, aby mohli být s dítětem. Zajímavé je, že to zapojení otců do péče o děti nemělo jasnou souvislost s pracovními závazky matek. To znamená, že i v párech, kde třeba matka pracovala, nedalo by se říct, že ten otec víc pečoval o to dítě. Takže lze říci, že u otců to byly více osobní preference než nějaké strukturální podmínky, které vlastně působily na to chování otců a mužů, na to, aby se případně vlastně zapojovala víc do té péče, na to, aby byli těmi aktivními otci. U matek mnohem důležitější se ukazovaly jako strukturální podmínky a matky byly vždycky tím primárním pečovatelem. Tady se již dostávám vlastně k další fázi rodičovství. Tady ten graf vypovídá o tom, kdo vlastně, nebo jak si partneři, otec a matka, dělí péči o děti v rodinách, a týká se už rodin, které mají děti ve věku od 0 do 18 let. Ta horní část grafu vypovídá o přípravě, o tom, kdo teda pečuje o děti nebo se s nima připravuje do školy. A ještě bych ráda řekla, jsou tam tři typy rodin. Úplná všechny rodiny jsou rodiny tedy se dvěma rodiči, matkou a otcem. Úplné rodiny jsou rodiny s jedním až dvěma dětmi. Rekonstituované jsou ty rodiny, kde v domácnosti bylo alespoň jedno dítě z předchozího partnerství, a vícedětné rodiny jsou rodiny, kde byly tři a více dětí. Když se podíváme na ten horní část grafu, teda vidíme, že pořád ve více než 60% případů, to jsou vlevo ty dva nejsvětlejší béžové řádky, vlastně se pečuje o děti vždy žena nebo obvykle žena, a následně vidíme, že zhruba v nějakém jedné třetině rodin je to tak, že oba rodiče, otec i matka, pečují zhruba stejně. Obvykle muž pečuje zcela výjimečně a vždy muž, takové případy byly nižší než 1% situací. Když se podíváme na tu dolní část grafu, tak tam vidíme, kdo se věnuje dětem ve volném čase, a tam už je zřejmý určitý posun, že otcové tráví čas s dětmi zhruba stejně jako matky ve více než 50% rodin, a vlastně to platí jak pro rodiny úplné rekonstituované, tak i vícedětné. Dostávám se právě k tomu slaďování. A tady ten graf se týká zvládání rodinných a pracovních povinností. Omlouvám se, že asi úplně nevidíte nebo nepřečtete ten slide. Co bych jenom chtěla vlastně vypíchnout, zase jsou tam čtyři typy rodin: úplná, rekonstituovaná, vícedětná a neúplná. Ty rozdíly mezi těmi jednotlivými typy rodin nejsou asi tak úplně zásadní, ale ráda bych zde poukázala na skutečnost, že pouze nějakých 53 až 64
procent rodičů vlastně ve všech těchto typech rodin uvedlo, že zvládá vlastně skloubit nebo zvládá plnit svoje pracovní i rodinné povinnosti bez problémů. Z toho plyne, a to jsou ty další skupiny sloupců, řekněme, že zhruba 1/5 rodičů uvedla, že dobře zvládá pracovní povinnosti, ovšem na úkor rodiny, a další zhruba 1/5 rodičů uvedla, že zvládá obojí tak na půl. To vidíme, že tady máme vlastně velmi velkou skupinu rodičů, kteří prostě nejsou spokojeni s tím, jak se jim daří skloubit tyto dvě sféry. Jaké faktory ovlivňují to, jak rodiče zvládají sladit ty dvě sféry? Ty červeně označené první tři jsou ty, které se ukázaly být jako významné. Jednoznačně to byl věk dítěte. Čím bylo dítě mladší, tím víc vyžadovalo pozornosti a tím byla vyšší pravděpodobnost, že rodiče uvedou, že nezvládají vlastně plnit ty svoje dvě role. Dalším faktorem významným byl počet dětí. Pokud bylo v té rodině více dětí, zase to znamenalo větší zátěž pro matky i otce. A byl tam vyšší podíl těch, kteří tedy nezvládali plnit. A ten třetím faktorem, který se ukázal jako významný, bylo vzdělání rodiče. To se ukázalo jako významný faktor pouze teda v rodinách se třemi a více dětmi a v rodinách neúplných, v rodinách samoživitelů, kdy tam nižší vzdělání znamenalo menší spokojenost se zvládáním obou těch rolí. Potom ty další dva faktory tady bych chtěla zmínit, a to byla výše úvazku. V podstatě se ukázalo, že výše úvazku nehraje velkou roli. To znamená, že bylo určité očekávání, že rodiče, který v Čechách jsou to primárně ženy, kteří mají, nebo které mají teda nižší úvazek, budou uvádět, že lépe se jim daří skloubit rodinné a pracovní povinnosti. Nebylo to tomu tak. Jediný vlastně nějaký slabý vliv byl pouze v úplných rodinách, kdy rodiče, respektive matky s nižším úvazkem, uváděli častěji, že zvládají obojí tak na půl. A co bych tady ráda zmínila, je gender. V podstatě nám se ukázalo, že nejsou žádné významné rozdíly v podílech otců a matek v tom, jak oni sami vnímají, že zvládají plnit svoje rodinné a pracovní povinnosti. To znamená, že to nebyly pouze matky, které uváděly, že nejsou, vlastně nezvládají slaďovat, ale stejně tak často v podstatě to byly i otcové. Jedině, kde gender hrál určitou roli v těch rozdílných odpovědích a vnímání, byl v rodinách se třemi a více dětmi, kdy vlastně otcové častěji uváděli, že plní pracovní povinnosti na úkor rodinných a matky častěji uváděli, že zvládají rodinnou a pracovní zátěž tak na půl. Dostávám se vlastně k tomu třetímu subtématu té mojí prezentace, a to je mezigenerační pomoc s péčí o děti. Protože samozřejmě se ukazuje, že pokud je víc osob, už jsme to tady slyšeli dopoledne, které se mohou starat o děti, tak je to nějakým způsobem výhodnější. Proto já bych tady vlastně ráda zmínila nebo ukázala graf, který zobrazuje četnost pomoci prarodičů s péčí o děti v těch českých rodinách, a ten graf vlastně zase ty první dvě nejsvětlejší pole u těch daných typů rodin ukazují, že vlastně prarodiče pomáhají s péčí o děti v těch rodinách vždy anebo občas. Zase pokud se na to podíváme, tak je to záleží teda od typu rodiny, ale zpravidla více než v nějakých 60% rodin, spíš kolem nějakých 70%, když bychom sečetli to ano vždy a ano občas.
Já když jsem vlastně dělala analýzy, kdy jsem srovnala to, jakým způsobem rodiče byli spokojené s tím slaďováním, s tím, jak často jim pomáhají prarodiče s péčí o děti, tak jsem tam zjistila významnou souvislost. Bylo to tak, že mezi rodiči, kterým prarodiče pomáhali s péčí o děti vždy, nebo vždy, když to potřebovali, vlastně mezi nimi byly výrazně vyšší podíly těch, kteří zároveň uvedli, že bez větších problémů zvládají plnit svoje rodinné a pracovní povinnosti. A samozřejmě paralelně k tomu tam bylo nižší podíly těch nespokojených. Z tohohle zjištění lze jasně vyvodit, že pomoc prarodičů s péčí o vnoučata pomáhá rodičům lépe skloubit rodinnou a pracovní sféru. Tady mám ještě vlastně tu tabulku. Asi není úplně potřeba vidět tam všechna ta čísla, jenom bych možná se podívala na tu nejvrchnější část, která se teda týká úplných rodin s jedním až dvěma dětmi. A vidíme tam ty první dva sloupce, že v těch případech, kdy vlastně prarodiče pomáhají s péčí o děti, vždy anebo občas, tak mezi těmito rodiči bylo 56% spokojený s tím, jak zvládá skloubit rodinné a pracovní povinnosti. Pokud se podíváme na ten prostřední sloupec u těch úplných rodin, v rodinách, kde prarodiče pomáhali s péčí o děti pouze výjimečně, tak vidíme, že těch spokojených nebo těch, kteří uvedli, že obojí zvládají bez větších problémů, bylo pouze 46%, to znamená, že je tam 10% bodů rozdíl a paralelně k tomu bylo vlastně víc těch, kteří teda zvládali jednu sféru na úkor druhé, anebo uvedli, že zvládají obojí tak na půl. A závěr už jenom vlastně bych chtěla shrnout, že musíme vždycky na to nahlížet tak, že otcovství a mateřství je konceptualizováno ve vzájemném vztahu. Trh práce výrazně utváří jak otcovství, tak mateřství v rovině ideové a praktické. Tohle bylo velmi, velmi jasně patrné při té komparativní studii, kdy my jsme sledovali různé státy Evropy. A podobně stejně je to tak, že i nástroje sociální a rodinné politiky, jako je mateřská dovolená, rodičovská dovolená, dostupnost institucionální péče o děti, významně ovlivňují podobu rodičovství. Otcovství a mateřství je komplementární. Nová role aktivního či angažovaného otce závisí do značné míry na osobních preferencích muže. Je to něco, co není vlastně v té české kultuře ještě tak říkajíc ustavené, takže skutečně je to hodně o tom, jestli ten muž se rozhodne do toho jít nebo ne. Slaďování rodičovských a pracovních rolí v současnosti je vnímáno jako problematické více než třetinou rodičů, v rodinách se třemi a více dětmi dokonce téměř polovinou rodičů. Ta řešení, už tady to několikrát zaznělo, standardně jsou hledána právě na trhu práce, ale já bych chtěla říct, že by měla být hledána právě i v rodině a taky jsme se tomu tady trošku věnovali a ještě budeme asi věnovat právě i třeba na straně otců. Ale ještě bych chtěla vyzdvihnout tu roli prarodičů. Pomoc prarodičů o vnoučata vlastně ukazuje se tomu neproblematickému slaďování rodičovských a pracovních povinností významně napomáhá. To znamená, že bychom měli o tom uvažovat vlastně v tom širším kontextu a věřím, že by vlastně ten důraz na širší rodinu a i na mezigenerační pomoc, která se nám zase potom může promítnout, přesně když ti rodiče stárnou, by měl být brán v potaz a to rozdělení péče o děti mezi víc aktérů by mělo být něco, s čím vlastně rodinná politika počítá a tak. To je asi za mě všechno. Takže já vám děkuji za pozornost. Na závěr literatura, kdyby někdo jako opravdu chtěl, tak se potom může prokliknout vlastně na ty naše publikace a všechno to bude v té prezentaci. Takže ještě jednou děkuji.
vyšetřili jsme vzácných 10 minut, ani ne teda na dotazy, na nějakou diskuzi. Kdo má první otázku? Já bych měla takovou zahřívací. Mě tam zaujalo, jak jste se ptali na, na tu motivaci pro péči a jestli jste se vůbec ptali na motivaci, proč chtěli mít děti, protože tolik negativ to přineslo těm mužům podle jejich výpovědí, tak... Jo, děkuji za otázku. On to byl kvalitativní výzkum, jsem možná neřekla. Určitě musím říct, že naprostá většina těch partners, těch dětí byla plánovaná a v podstatě byla vyústěním dlouholetého partnerského vztahu. Takže tak. A demonstrovali ti muži nějaké zklamání, protože opravdu těch negativ, co tam bylo vypočítáno, bylo hodně. Možná to tak jako vyplynulo. Zklamání nebylo, to možná jsem to teda špatně odprezentovala. Ne, přestože ty změny byly v mnohých ohledech negativní, nebo byly tak jako reflektovány, především byly reflektovány ty negativní změny, určitě by to nebylo tak, že by někdo z těch otců jako to chtěl vrátit zpět a nebýt otec. Ne, takhle to nebylo. Můžu se jenom zeptat, protože úplně nevidím už do toho projektu Život ve stáří. My jsme vlastně tady v rámci rodinné politiky, že řešíme ten náš tým spíše pohled těch rodičů a těch, řekněme, mladších rodin. Jestli v tom životě ve stáří vlastně zjišťujete i postoj prarodičů k té péči o vnoučata. Protože víme, že pracují déle, mají třeba i svůj život, koníčky, bydlí daleko. Jestli tam je vlastně to téma vlastně z té druhé strany nějak podchyceno, jako ze strany těch seniorů. Jo. Já musím říct, že vlastně to téma toho prarodičovství je tady to, co jsem uváděla, tak to vlastně vychází z toho komplexního výzkumu. Jo, na těch, je to dělané na těch kvalitativních datech. Přímo, když si vybavuji ten dotazník Život ve stáří, tak si nejsem jistá, jestli tam na to prarodičovství byly otázky. Tam jsou otázky spíš týkající se péče opačným směrem, to znamená od dětí k rodičům, anebo pak je tam hodně postojových otázek. Je to trošku problematické, protože samozřejmě pokud se ptáme aktuálně, tak ne všichni zase ty prarodiče mají v tom daném okamžiku ty děti, takže ono se s nás se táže naopak, protože když rodič má dítě, tak se můžeme zeptat, zda prarodič pečuje. Ale když my se ptáme lidí 65 plus až od nějakých 90, tak bychom se museli ptát vlastně zpětně, jestli pečovali v době, když to vnouče bylo v příslušném věku. Jo? Takže... A ptát se zpětně je problematické, musím říct. A pokud bychom se ptali jenom aktuálně, tak vlastně těch lidí, kteří mají vnouče v tom příslušném věku, by bylo poměrně málo a víme dobře, že je zase filtrování otázek a tak dál. Ano. Tak dobrý den všem. Já bych nejprve ráda poděkovala za veškeré prezentace, které tady dneska zazněly. Moje jméno je Jitka Špeciánová, já jsem z Výzkumného ústavu práce a sociálních věcí a z VŠE v Praze. A ráda bych se zeptala svých kolegyň a možná i dalších lidí přítomných, kteří se tématem zabývají. Mě by zajímalo to, jestli se vlastně sleduje, vlastně kam až se promítá posun vlastně asi věku prvorodičky, protože my už tady vidíme věk kolem 31 let, že jo, zvlášť u vysokoškolsky vzdělaných žen, ten věk se nejspíše bude prodlužovat, jo, pomáhá nám k tomu lékařská péče, různá genetická medicína a tak dále. Ale tohle to se nepromítá jenom do života jako těch maminek a těch tatínků, ale promítá se to samozřejmě do života a věku i těch prarodičů. Jo, jestli my tady budeme mít další generaci vlastně
našich dcer, které budou mít děti třeba také až po 30, tak nám babičkám, dědečkům bude jako kolem 70 let, když se nové dítě narodí. Jo, takže jestli tohle to vlastně s tímhle se počítá, protože od toho se odvíjí i ta poptávka po vlastně nějakých jako službách pro rodiče, protože ty prarodiče už to nebudou moci zastávat, jo, v tomhle tom věku. Tak bych se chtěla jenom jako zeptat, jestli tohle to se plánuje, ať už jako ve veřejných politikách a v podporách vlastně toho rodičovského života, protože tohle to bude problém a měli bychom se na ně nějak připravit. Tak, děkuju. K tomu právě směřoval ten můj dotaz, že vlastně ten projekt Život ve stáří, jsem si myslela, že to obsahuje, říkám, my jedeme z té druhé strany, jako ten můj tým, ale je to určitě téma, jo, vlastně i ten, teďko vlastně ta debata o klesající porodnosti, kdy teda zase se snažíme, víme, že počet těch žen v reprodukčním věku klesá, takže objektivně prostě těch dětí bude méně, ale zase tady je snaha teda podpořit více dětné rodiny, takže zase se nám i ten věk toho posledního porodu bude dál zvyšovat, takže je to něco, s čím se asi musí počítat. Zároveň, že se i prodlužuje trošičku teda život dožití ve zdraví, takže buďme jako rádi, že seniori budou ještě jako, dejme tomu, v tom starším věku aktivní a budou rádi trávit zvolnčatý čas, ale jo, je to prostě provázaný, tak i ta rodinná politika MPSV teď vlastně to tak traduje, že to je od kolébky po hrob, takže tam to vlastně v těch strategiích nějakým způsobem podchyceno jako je. Jo, ale je to určitě potřeba vlastně na to koukat vlastně z pohledu té seniorské generace, myslím si taky. Já bych chtěla připomenout téma konference, kterou jsme tady měli před, já nevím, 4-5 lety, kdy jsme se bavili o tom, o politice času, Zeitpolitik, což je terminus technicus v Německu, a tam právě jde o to, aby pokud možno ty ženy nebo páry, aby se rozhodovaly mít děti dřív, jo, protože to posunování věku není jednoduchý, že jo, jenom kvůli prarodičům, ale i člověk, když je starší, tak má víc strach o ty děti a tak dále, jo, prostě není to ideální. Takže je i přes veškerou techniku lékařskou, nebo lékařskou pomoc, je to nebezpečí nemoci a úmrtí samozřejmě mnohem vyšší, že jo, než v mladém věku. To znamená, to bych chtěla upozornit teda na to, jestli vás to zajímá, já to dohledám, kdy jsme se tady tomu věnovali a tam jsou opravdu v Německu velmi zajímavé modely přerušení třeba studia nebo souběhu studia a rodičovství a tak dále. Jo. Čili i to bych tady chtěla připomenout, že je velmi důležité o tom uvažovat, protože hlavně u ženy ty biologické hodiny nevím, až kam se dají teda natahovat. No, jo, takže já se podívám, když jsme to tam i probírali. Byla bych moc ráda, kdyby se to zase mohlo osvěžit v paměti tady to téma. Je to velmi zajímavé i pro politiky. Asi vás všechny trošku vyvedu z omylu. Jsem dítě narozené mamince ve 40 letech, když to bylo tenkrát, byla jsem páté dítě. Můžu vám říct na jednu stranu, chudáci děti, které se narodí takto starým rodičům. To je první věc. Byla jsem v tanečních a to vždycky, ty seš tady s babičkou, i když dnešní doba je velice hektická, ale na druhou stranu dokáže pro nás kosmeticky i veškerými pomocníky a všemi vymoženostmi udělat mnoho. Ale myslím si jednu věc, že záleží všechno na individuálním přístupu, životním stylu těch lidí a nevidím důvod, proč by 70-leté babičky se nemohly postarat o svá vnoučata, ale oni nechtějí. Oni chtějí žít svůj život. Vím to z jednoho prostého důvodu, protože 21 roků vedu senior klub, takže je to průřez prostě věkem
A já, když je mi hodně přes 70, si nemyslím, že bych byla do starého železa a že bych se nedokázala postarat ani o 1,5 roční dítě, pravnouče, který sice zatím nemám, ale je to všechno o lidech a o individualitě. Já jsem Marie Kotrbová z IMKY Živá rodina a mám dotaz. Aktivní otec, podle, jsem si všimla, že tam máte, že aktivní otec více pomáhá s domácími pracemi. To mi zaujalo, protože já jsem si myslela, zřejmě naivně, že aktivní otec participuje na domácích pracech a ne, že se jedná spíš o participaci, než o pomoc. Znamená to tedy, že ta hlavní tíha, já vím, že to tak je teda, jo, jenom tak jsem trochu jedovatá, že ta hlavní tíha těch domácích pracech je na ženě a aktivní nebo i pasivní otec prostě buď pomáhá víc nebo méně. Děkuju za ten dotaz, možná bych měla teda upravit. Já jsem to tam nedala tak úplně natvrdo, jak jste to teda řekla vy, že by teda měli participovat půl na půl. Ono aktivní otcovství se řeší hlavně teda v souvislosti s péčí o dítě, abych řekla, ale vlastně to, že nějak participuje v rodině, děkuji, možná tenhle termín by byl lepší, než že pomáhá. Ale tím, že jsem vlastně vycházela z těch narrativ těch rodičů, tak ty rodiče to skutečně takhle vlastně uchopují, v té rovině pomáhá. A to jak v té rodině péče, tak vlastně v té péče o dítě, teda pardon, tak v té rovině péče o domácnost. Ale samozřejmě máte pravdu, že ten cíl by měl být teda možná jako half-half, nebo záleží, ale tak. Já bych si teď dovolila předat slovo panu Talpovi, protože to je přesně jeho téma a potom se můžeme k té diskuzi zase ještě vrátit, jo? Aby jsme tady nepředjímali. Takže tímto vítám pana Talpu z Ligy otevřených mužů, a který má na starosti právě aktivní otcovství. Takže moc děkujeme, že přijal pozvání a předávám mu tímto slovo. Jen moc děkuji za slovo. Především moc děkuji za pozvání a mám pocit, že dopadlo prezentace úplně stejně jako posledně rozpadla se. Uvidíme. Nicméně, já jsem si přinesl sem počítač z toho důvodu, že si nejsem jistý, že bych to přečet na tu vzdálenost a nevytiskl jsem si to, tak budu překlikávat i u sebe. Díky moc za možnost na půdě Senátu promluvit o tématu aktivní otcovství a vlastně navázat na paní Nešporovou, která představila, co aktivní otcovství je. Tak uvidíme, jestli se kouzlo zachování prezentace v tom stavu, jak jsem chtěl, zachovalo. Reprezentuji zde Ligu otevřených mužů. Využiju té příležitosti, že nemluvím tak často v Senátu a myslím si, že nevím, kolik z vás zná naši organizaci, tak abych vám naši organizaci představil. Jsme nevládní organizace a jedno z gro naší činnosti, a to, o co se dost opíráme, je přímá práce, tedy přímý kontakt s muži. A vlastně cílem naší organizace je podpořit nás muže, aby jsme mysleli na svůj kvalitní život. Naším takovým leitmotivem je, že zvyšujeme kvalitu života mužů. Jedna z těch důležitých věcí je, aby jsme se jako chlapi nějak angažovali i na poli sociálním, dobrovolnickém, a proto jsme přišli s programem Patron, kterým podporujeme kluky a teda později jsme začali podporovat i holky prostřednictvím patronek, kluky a holky z dětských domovů. Ve chvíli, kdy se osamostatňují, tak je vlastně ti patroni a patronky doprovází, jsou s nimi ty první kroky samostatného života. Bohužel ty děti z dětských domovů jsou velmi opomíjená skupina a vlastně často končí velmi špatně. A právě patroni, patronky jim pomáhají, aby ty první kroky zvládali dobře. Víme i pro nás, co jsme měli štěstí vyrůstat ve víceméně fungujících rodinách, tak ty kroky osamostatnění jsou složité a pro děti, kteří nemají to štěstí vyrůstat v nějaké rodině, tak je to o to složitější.
Velkým tématem, kterému se věnujeme, je zvládání steku, práce s původci domácího násilí. Také se radši nebudu vyjadřovat k Istanbulské úmluvě. A je to něco, co se snažíme měnit a pomáhat mužům, kteří mají v této oblasti problém, aby to zvládali a aby to nemělo ve finále negativní dopady i třeba na rozpady vztahu nebo na děti. Máme terapeutický program zvládání steku. To, za co tady jsem, je velké téma aktivní otcovství, tomu se věnujeme od samotného počátku Ligy otevřených mužů, což je od roku 2006. A snažíme se motivovat nás, muže, aby jsme se zapojovali do péče o děti už od útlého věku, nebo řekněme ještě předtím, než se děti narodí, aby jsme se zapojovali do péče a byla to samozřejmá součást našeho života. A jako muži se do péče o děti zapojovat chceme. Ale o tom budu mluvit za malou chvilku. A také se věnujeme lobbingu, jsme členy Rady vlády pro rovnost žen a mužů, jsme součástí výboru pro prevenci domácího násilí a mou osobou jsme součástí výboru pro sociální politiky, rodinu a péči. A snažíme se nějakým způsobem prosazovat témata, která jsou pro nás muže důležitá a věříme i pro další. Opravdu se rozpadla prezentace, poučení pro příště, budu to posílat v PDF-ku. Hodnoty tátů se mění, snad uvidíte ty grafy. Je to vlastně srovnávací graf mezi dvěma výzkumy, které jsme realizovali, respektive první výzkum realizovalo Ministerstvo práce a sociálních věcí v roce 2010 a druhý jsme a my jsme tam byli přizváni jako odborní garanti. A druhý výzkum jsme realizovali už my díky podpoře z Evropského sociálního fondu v roce 2020 a vlastně jsme se snažili, aby ty otázky byly v podstatě úplně identické a měli jsme nějaké srovnání, jak se vlastně otcovství vyvíjí. Jedná se tedy o kvantitativní výzkum a reprezentativní výzkum. To, na co tam chci poukázat, je vlastně významný posun v zapojování se nás mužů do péče i do takových těch věcí, které jsou třeba vnímané jako náročné. Tradičně jsme byli víc spojováni s tím, že si rádi s dětmi hrajeme, že to je pro nás součást, důležitá součást otcovství, ale tady vlastně, když se podíváte na ty poslední, na to spodní zakroužkované, tak vlastně jako tátové se chceme a podílíme na péči o nemocné dítě. Je to vlastně podíl v těch rodinách, to znamená, je to nárůst o 100% během těch 10 let, kdy se jako tátové podílíme na péči o děti nebo chodíme s dětmi k lékaři, že se toto stává vlastně víceméně samozřejmou součástí našeho života, našeho otcovství. I co se týká odvodu na kroužky, tam na to chci poukázat, protože všechny tyhle ty tři věci jsou vlastně velmi důležité v oblasti slaďování pracovního a rodinného života. Prostě k lékařům se chodí dopoledne a kroužky se chodí v časném odpolední, takže i tematika slaďování je významnou tematikou pro nás otce. Ale pořád cítíme jako tátové velké břemeno, co se týká finančního zabezpečení rodiny. Pořád v tomto směru jsme jako rodiny velmi stereotypní a má to i dopady na nějakou dynamiku ve vztazích. Že se hodnoty tátů mění, je patrné. Ukázal jsem za těch 10 let, kam jsme se posunuli. Je to vlastně jakési demonstrování a potvrzení toho, co říkala paní Nešporová. Co se týká, a když jste si přála něco pozitivního, aby zaznělo směrem k otcovství, tak tátové se v 96% ztotožnili s výrokem, že děti jsou tím nejkrásnějším, co mě v životě potkalo. I zde je posun za těch 10 let, v roce 2010 to bylo jenom 93% otců. Takže ta stovka je před námi. Uvidíme, co bude v roce 2030. Souhlasila také s výrokem, že nejvíce dám svým dětem, pokud s nimi budu trávit co nejvíce času. A chci to i spojit s tím dalším, že pracovní postup a kariéra jsou u mě na prvním místě. To je výrok, s kterým souhlasilo jenom 17% otců. Tedy jako tátové si uvědomujeme, že vlastně ta naše důležitost není ani tak v tom finančním zabezpečení rodiny, jako v tom, kolik času trávíme se svými dětmi. Samozřejmě ty finance jsou také potřeba, o tom není nějak sporu. Ale prostě ty hodnoty už máme někde jinde, ne v kariéře a ne ani v penězích.
Když se budeme bavit o trendech, a teď bohužel máte tu smůlu, že neuvidíte ten zbytek, ale tak mi budete muset věřit, že to tam je napsáno, případně to asi bude k dispozici k zaslání. Je patrný posun mezi lety 2010 a 2020 a mladá generace otců už je prostě úplně jiná, než byla generace jejich otců, což teda už se bohužel týká vlastně i mě, že jsem jiná generace. Ten trend je patrný, že tátové se chtějí mnohem více podílet na péči o děti a nebýt jenom těmi, kteří si se podívají na video, že dítě udělalo první krůčky, ale chtějí být přímo u toho přítomní. Otcovská dovolená se stává samozřejmostí, tady si chci trošku načechrat pírka, že to je jedna z věcí, na kterých my jsme se velmi aktivně podíleli a 10 let jsme se podíleli na lobování za to, aby otcovská dovolená u nás byla zavedena, což i v tom období je smutné, že to trvalo 10 let, než něco tak malého bylo prosazeno vůbec u nás a jen to ukazuje, jak vlastně v některých těch věcech jsme strašně nechci použít slovo konzervativní negativním slova smyslu, ale prostě posunout se nějakým směrem k něčemu modernímu v této oblasti nám trvalo fakt neskutečně dlouho a myslím si, že nás k tomu donutila až mnohem víc Evropská unie, než vůbec nějaká naše otevřenost. Nicméně jsme rádi, že otcovská dovolená je a podíl otců mezi čerpajícími stále vzrůstá. Rodičovská dovolená, to je vlastně trošku smutný příběh české politiky. Mezi příjemci je bohužel jenom 1,5% otců. Výzkumy ukazují, že by mnohem více tátů, i naše výzkumy a i jiné výzkumy ukazují teďka poslední výzkum, co jsem četl od agentury, a jméno mi naskočí, vypadlo mi, tak ukazují, že tátové se chtějí podílet na péči, chodit na rodičovskou dovolenou. Pro 50% otců je to vlastně něco, o čem ani nepřemýšlí a chtějí prostě být na rodičovské dovolené, ale ten finanční aspekt je tak zásadní, že prostě na rodičovskou dovolenou nemohou jít. Proto hledají i jiné cesty, jak na rodičovskou dovolenou nastoupit. Třeba se střídají s mámou. Co se ukazuje jako velmi klíčové směrem v této podpoře, je pozitivní mediální obraz. Je skvělé, že se začínají objevovat příklady vrcholných manažerů, kteří odchází na rodičovskou dovolenou, nebo i mezi politiky. Ale bohužel se tomu nevěnuje taková pozornost. Když odešel, tuším, že to byl dánský král na rodičovskou dovolenou, tak se tomu věnovala velikánská pozornost. Paradoxně je tady v Čechách, když odchází někdo z vyšších pozic na rodičovskou dovolenou, tak se o tom moc nemluví. I v tomhle směru potřebujeme bojovat se stereotypy. Bohužel jako naše vlády promeškaly výbornou příležitost nějakým způsobem upravit rodičovskou dovolenou ve chvíli, kdy jsme měli implementovat směrnici Evropského parlamentu, kdyby byly 2 měsíce přímo dedikované pro druhého pečujícího rodiče, což u nás většinou je otec. Tak jsme to tak jako udělali trošku po švejkovsku, že se to tváří, že jsme to implementovali, ale pravda to není. A myslím si, že se nám to za nějakou chvilku vrátí. Takže se ukazuje, že nehledáme ty cesty, jak tam táty víc zapojovat, i třeba finanční motivací, protože přítomnost táty v těch prvních měsících je velmi důležitá, nebo třeba, kdy to mělo být v roce a půl věku dítěte, tak je to velmi důležité a za chvilku o tom budu mluvit. A vlastně už to tady i zaznívalo. I vlastně v těch příspěvcích, co jsme slyšeli odpoledne. Když se podíváme na dopady v Německu, ve Skandinávii, kde vlastně je naprosto samozřejmé, že tátové se podílí na péči už v období rodičovské dovolené, tak vlastně to přináší jen dobré věci. Ptali jsme se v roce 2020, kdy jsme měli naději, že ta implementace té směrnice dopadne lépe, než dopadla, jak by tátové chtěli ty 2 měsíce čerpat. Ve většině chtěli čerpat společně s mámou, i třeba tak, že by se střídali, že by se máma postupně mohla vracet do pracovního procesu, aby ten předěl nebyl tak velký, jak teďka často pro mámy po návratu z rodičovské dovolené bývá. Chtěli nějakým způsobem si to třeba užít i spolu v těch prvních měsících rodičovské dovolené, tedy řekněme nejčastěji v 7., 8., 9. měsíci věku dítěte. A jak vidíte, pouze 6% tátů řeklo, že by na rodičovskou dovolenou, i kdyby byla určená jenom pro ně, nenastoupilo.
18% řeklo, že vlastně neví, jak na to odpovědět. I kdybych je vzal do té negativní části, tak pořád se bavíme jen o tom, že to je čtvrtina otců. Tedy tři čtvrtiny otců nějakým způsobem by o čerpání rodičovské dovolené, kdyby přímo jim byla dedikovaná, tak by oni přemýšleli. Proč má smysl podporovat otce? Trochu to rozdělím na tři části, vešlo by to na jeden slide, protože to má přínosy pro celou rodinu. Nicméně se pojďme podívat na jednotlivé části těch rodin. Pro děti asi tam není úplně moc o čem pochybovat, prostě přítomný táta má velmi významnou pozitivní hodnotu pro děti. Výzkumy ukazují, že pokud táta je aktivně přítomný, tak se snižují šance nějakého rizikového chování dítěte v budoucnosti. Bylo tady, předřečník zmiňoval, nastavování nějakých hranic, dávání bezpečí, toho příkladu. Prostě přítomný táta dává i ten pocit sebehodnoty, sebeuvědomění. Nějaký nižší výskyty vývojových problémů. Výzkum v Austrálii ukázal, že pokud je táta přítomný v těch prvních letech života dítěte, tak jsou tam lepší výsledky kognitivního vývoje a děti jsou v 5 letech lépe připravené na školu. Takže stojí za to pro děti podporovat táty v tom, aby měli možnost se zapojovat do péče o děti už v útlém věku. Pro muže jednoznačně budeme spokojenější ve svém životě. Jsou tam i výzkumy, že máme pevnější zdraví, protože jsme si vědomi toho, kdo vedle nás vyrůstá, tak se o sebe více staráme. Lepší vztah se svými dětmi a děti mají pak lepší vztah s otcem. Možná jste zaznamenali, myslím, že to bylo tento víkend nebo minulý víkend, proběhl článek z organizace nebo z výzkumu Solvo, který zmiňoval, že tátové jsou až na 5. místě, když se ptali děti, kdo jim jsou nejbližší osoby, tak tátové se objevovali až za trenéry třeba. Nikdo vlastně úplně neví, proč to tak je, jenom to byl prostě zatím výzkum, neskoumalo se to do většího detailu. Nicméně pro mě tam jeden z těch faktorů je, že prostě tátové na začátku jen velmi obtížně jsou přítomní. Mimochodem v době čerpání rodičovské dovolené tátové často čelí, když jako v rodině je čerpaná rodičovská dovolená, čelí tomu, že musí udržet svoji práci. To znamená, jsou ochotní i ke kompromisům směrem k tomu být delší dobu v práci, pak jsou v nějakém větším napětí a za chvilku budu mluvit o tom, jaké to má negativní dopady pro vztahy. Benefity pro ženy, když tátové jsou aktivně přítomné, tak ženám se zlepšuje psychické a fyzické zdraví, jde samozřejmě o to, že prostě na tu péči o děti nejsou ženy sami. A výzkumy ve dvou různých zemích ukázaly, že je menší pravděpodobnost rozvodu, je tam tedy větší stabilita v těch vztazích a je i nižší pravděpodobnost domácího násilí. Jedna věc, na kterou jsem upozorňoval, nebo jsem ji anoncoval v průběhu své přednášky, je tento graf, je to vlastně z průzkumu, který jsme dělali společně s organizací Aperio. A ptali jsme se, jak na tom vlastně jsou rodiny, které si prošly rozchodem či rozvodem. Pátrali jsme potom, ptali jsme se, jaké služby mají k dispozici, jaké využili. A mimochodem jsme se i ptali na to, jaký byl věk nejmladšího dítěte v době rozvodu nebo rozchodu. A mě osobně velmi překvapilo, že v 46% případů těch rodin byly děti mladší 3 let. Což ukazuje, a když tam dáme 4 až 6 let, tak to jsou 2/3 rodin se rozvádí ve chvíli, kdy tam je dítě předškolního věku. To znamená, že to je obrovské, jednak ty děti jsou velmi malé, ale také to ukazuje, že jeden z velkých problémů je právě období čerpání rodičovské dovolené, že to je, nebo narození dítěte, že to je takový zápřah na vztah. A já se vlastně nedivím tomu, co vám vyšlo v těch výzkumech, které zaznívaly vlastně tak negativně, že to prostě je opravdu nápor na vztah. I zaznívalo, jak, že mnohem méně času na vztah. To je, co se třeba snažíme my na seminářích říkat tátům, že to je víc naše zodpovědnost pamatovat na ten vztah. Ale prostě zapomíná se na vztah a pak to dopadá takto. A je to i díky tomu, že vlastně veškerá pozornost se soustředí na děti a zapomínáme na vztahy. A kolikrát nemáme ani tu podporu z nějakého toho dalšího okolí.
Další výzkum, na který chci poukázat, je tedy 4 roky starý. Ten se teda týkal firem, ale myslím si, že pokud se máme bavit o rodinných politikách, tak z toho můžeme najít i nějaký zajímavý výstup pro nás, pro to téma dnešní konference. To vlastně, co by tátové požadovali po firmách, ale myslím si, že to ukazuje, co by vlastně potřebovali obecně, je to ten druhý kroužek zleva, větší flexibilita, částečné úvazky. Pořád je to u nás téma, o kterém se hodně mluví, ale nic moc se tím směrem neděje. A nebo příspěvek na jesle, školku v místě bydliště, to je to úplně napravo zakroužkované. Že to ukazuje na velmi významný nedostatek předškolních nějakých zařízení a že vlastně taková ta deklarovaná flexibilita nebo možnost volby být kratší dobu na rodičovské dovolené nebo ve chvíli, kdy jsou dítěti 3 roky umístit ho do školky, že to je vlastně jenom relativní záležitost, protože reálně ta dostupnost není, zejména ve větších aglomeracích. A to je místo, kam by se mohly politiky státu mnohem více zacílit. Co se týká stereotypů, týkají se nás také nějaké. Jedna vedoucí byla to žena ve státní správě. Se zeptala táty ve chvíli, když šel žádat o ošetřovačku, tak se toho táty zeptala, a to dítě nemá mámu. Už v tu chvíli on musel vlastně čelit tomu, že vlastně vstupuje do něčeho, co je nestandardní, netypické. A přitom by to mělo být velmi samozřejmé, dítě úplně jedno, kdo se stará o nemocné dítě, jestli je to táta nebo máma. Ale je to zase, v tu chvíli on už čelil stereotypu a paradoxně u ženy. Toto je citát z poradny, když se přišel ptát táta, že by chtěl jít na rodičovskou dovolenou, tak to je ten citát, ať ho vidíte i vy. Šéf opakovaně říká, že chlapi na rodičovské dovolené jsou ženštilí a já mám strach si o rodičovskou říct, že pak přijdu o práci. Zase další stereotyp. Naštěstí se to postupně mění. Tohle teda bylo v silových složkách, je potřeba asi dodat, protože obecně z výzkumu nám vyplývá, že tátové na rodičovské dovolené jsou vnímáni úplně jako normální chlapi. Nejsou to žádní podpantofláci nebo bábovky nebo něco takového. To, že se schůzky ve firmách plánují až na 5. hodinu, vůbec se nepočítá s tím, že by tam třeba byly i rodiče, to samozřejmě zažívají i ženy. A velké téma, stále častější, a bude se více objevat tím, jak my tátové se budeme podílet na péči, a protože bohužel poloviny z nás se týkají rozvody a stáváme se solo otci, tak vlastně nějak se počítá s tím, že jsou solo matky, ale že jsou i solo otcové, s tím se tak často nepočítá. Nepočítá se s tím ve firmách, ale nepočítá se s tím ani v nějakých dalších zařízeních. Tak to jen si možná trošku postěžovat, že stereotypy se týkají i nás. A tím vám chci poděkovat za pozornost a třeba by byly nějaké časy na dotazy. Díky moc. Takže můžeme pokračovat v započaté hezké diskuzi. Kdo má nějaký dotaz? Prosím. Dobrý den, já jsem Andrea Vyskočilová, jsem advokátka a mediátorka. Já bych se ráda ještě teda vrátila k té prezentaci paní doktorky Nešporové. Mě překvapilo, milé, jaké je vysoké procento teda rodin, které vlastně zvládají tu péči, obě dvě ty role, jak práci, tak péči. A ráda bych se zeptala, jestli by bylo možné zjistit víc o těch faktorech, které jim pomáhají to dobře zvládnout. Vím, že jste zmiňovala, že tam je nějaká kolerace ve vztahu k té péči prarodičů, ale jestli se ví o těch dalších faktorech, já právě trošku mířím právě tam, jestli tam teda nehraje taky roli to, že ten otec lépe participuje a jestli by se teda nedali tam jaksi v rámci sdílené dobré praxe soustředit i právě tady na tu oblast. Moc děkuju. Jo, já děkuju za otázku.
Já se přiznám, že v tom výzkumu jsme měli, byla tam nějaká otázka na, na to dělení, dále by se asi ty analýzy udělat, ale nedělali jsme, nebo aspoň nevím, jestli kolegyně, protože to je z komplexu, myslím, nebo vy jste potom měli ještě ten další výzkum, teďko 22, jestli něco takového se tam sledovalo. V tom 22 jsme to nesledovali, to byla ekonomická situace, víceméně tady určitě korelace by byla, mohla být udělána, ale přiznám se, že nevím, jestli mám takhle v hlavě, protože ty témata byly, těch bylo hodně, takže ne úplně vždy jsme šli do detailu, ale určitě Olga může pro zájemce to vlastně překřížit, ty promění přesně, jak jste říkala, tu participaci rodičů, respektive co kdo dělá, že tam máme otázku na tu péči versus jak se jim daří slaďovat, to by určitě bylo možné. Říkám, přiznám se, že teď nevím, protože to jsou jako publikace poměrně už obsáhlejší, takže si úplně detaily nepamatuju, ale určitě by to šlo v těch datce zjistit, takže můžeme dodat, vy jste vlastně dávala kontakt, nebo pošlete e-mail, takže se můžeme propojit. Mě právě v té souvislosti napadlo, že je tam řečený jako všech rodičů, jak slaďují, že a rozdíl je slaďovat s dvouletým dítětem a s 15letým. Jo, jestli tam je to nějak rozvrstveno podle stáří dětí. Určitě, to jsem říkala. Vlastně čím je to dítě mladší, tím ta zátěž je větší a tím potom je tam vyšší podíl těch nespokojených, to tak bylo. Takže tam třeba pak může být 80%, že nestíhá, jo, když mají malé děti. Jestli tomu dobře rozumím. No, musíme se taky představit, že zpravidla je tam víc těch dětí v té rodině, jo? Takže takhle velké rozdíly tam rozhodně nebyly. Pokud by byly takhle velké, tak to bychom na to upozornili. Jo? Až takhle ne, to si zase... Ono těch faktorů je hodně, jo? Takže tak. Kdo má další dotaz? A pardon. Já nemám přímo otázku, ale chtěl bych také něco říci z perspektivy otce. A musím říci, pane Talpo, že jste přednesl skvělou přednášku o aktivním otcovství. A tady v místnosti ale máme také mnoho matek a já bych chtěl říci, že my otci tady chceme být pro naše děti. Já mám malého syna, je mu rok a v určitém smyslu to pro mě byla terapie šokem. Já jsem předtím neměl děti, byl jsem bezdětný a najednou si uvědomuju hodnotu času, protože dříve jsem měl na všechno mnoho času, ale teď jsem otcem a musím zvládnout time management. Hovořili jsme také o politice času, hovoříme o možnosti sladit práci a rodinu a musím říct, my otci jsme také často ve svízelné situaci, zejména kdy máme rodinnou konstelaci, kdy žena nepracuje nebo pracuje na malý úvazek, tak my jsme také hlavním živitelem rodiny a statisticky vyděláváme více než ženy. To také znamená, že cítíme tuto odpovědnost. Cítíme odpovědnost za to, abychom uživili rodinu. A je to opravdu obtížné, když jste otec, máte dobrý příjem a vzít si potom otcovskou dovolenou. Otcovská dovolená je limitována na 1800 eur měsíčně v Německu a pokud vyděláváte více, tak o tyto peníze přijdete. Možná to vydržíte měsíc, dva měsíce, ale těžko to vydržíte třeba půl roku nebo déle. To znamená, my otci chceme být pro naše děti k dispozici a hovořili jsme zde o pozitivních aspektech otcovství, o tom hovořil pan Talpa a já to chci jen podtrhnout a chci také povzbudit všechny, kdo mají děti nebo je plánují a jsou muži, tak aby také aktivně hráli tuto otcovskou roli. Ale přesto je potřeba mít také dobrou rodinnou politiku, abychom
měli tyto možnosti. Musíme se také ptát, co pro nás může udělat stát. A jen pokud bude dobrá rodinná politika, bude se dobře dařit danému státu. Tím bych chtěl apelovat na české, ale i na německé politiky. Rodina je naprosto důležitá. A já jsem také už hovořil s svou sousedkou v lavici ve stručnosti o této věci. Rodinná politika to zahraje, zdravotnictví, školství, bezpečnost. Dnes jsme zde slyšeli i filozofickou přednášku, souvisí s tím celá řada otázek. A rodina, to je vůbec nejdůležitější téma. Já jsem velmi rád, že se tato konference zde koná a že zde můžeme takto intenzivně debatovat. Proto bych chtěl apelovat na všechny otce. Je to opravdu pěkné, když můžete trávit čas rodinou. Chcete k tomu něco dodat? Ne, snad jen podpořit ten apel. A vlastně jedna z věcí, co mě napadla, když jsem slyšel teďka ten komentář, je, já jsem tam nakonec ty výsledky toho výzkumu nedal, protože už je to 10 let a říkal jsem si, nebudu úplně argumentovat výzkumy 10 let starými, ale bohužel novější, pokud vím, tak nejsou. A to se týká, znova se vrátím k rodičovské dovolené, co jsou ty limity nástupu mužů na rodičovskou dovolenou. Ten první, tolikrát zmiňovaný, jsou finance. Ale velmi mě překvapilo, že hned třetím důvodem bylo, že nás tam ženy nechtějí pustit na tu rodičovskou dovolenou. Že to je, a je to jedna z mála pozic, kde ženy jsou v pozici moci, že vlastně pouští na rodičovskou dovolenou. A vlastně tohle mě přijde taky trochu škoda. Nějak jsme úplně neměli možnost rozklíčovávat ty důvody. Myslím si, že tím prvním důvodem, protože ta otázka zněla, jestli byste si přála, aby váš manžel nebo aby otec vašeho dítěte nastoupil na rodičovskou dovolenou, když by se vám narodilo dítě. A tam teda zaznívalo, že by si to nepřálo, nepamatuju si už ten to procento, bylo to poměrně hodně. A my si myslíme, že teda tím významným faktorem jsou zase finance, ale tím druhým byla i trochu nedůvěra v to, jestli to zvládneme jako my chlapi. A já chci teda zmínit, že to prostě zvládneme, dokážeme pečovat. Tak se nás nebojte. Děkuji, tady se ještě hlásí. Dobrý den, já se jmenuji Jana Slavíková, pracuji v poradně jako rodinný manželský poradce a terapeut. To, co říkáte, je velká pravda. Co mě tady běží hlavou z těch příspěvků, tak je pravda, že to je obrovský jako komplexní téma. A to, co my vidíme, myslím, že ten tlak, který v tom všichni pociťují, jak otcové, tak matky, se často přemění do nějakého soupeření, do toho, kdokolik, kdo co. A nám se ukazuje, že daleko lepší forma pro ty rodiny je, když se naučí dobře spolupracovat, když se naučí vzájemně respektovat a důvěřovat si a potom spolu dobře spolupracovat. A samozřejmě, že dobrá politika státu nikdy neuškodí. Já bych chtěla velmi poděkovat, že jsme se dostali zase na začátek té primární prevenci, učit se spolupracovat a komunikovat a vyjednávat. Takže děkuji za slovo. My jsme slíbili, že 25 budeme končit, takže máme 26, takže je nejvyšší čas skončit. Já vám velmi děkuji za vaši milou spoluúčast, pozornost, za to, že jste přišli. Výsledky tady z této konference budou jako vždy na stránkách Národního centra pro rodinu www.rodiny.cz. Děkuji všem spoluorganizátorům a přeji všem šťastnou cestu. Naschledanou.